Dámy a pánové, já vás vítám na cestě úspěšných. Moje jméno je Jan Skry, já jsem zakladatelem projektu a moc rád bych vám naši platformu v krátkosti představil. Celý princip spočívá v tom, že na jednom místě máte možnost pravidelně se vzdělávat. Můžete sledovat videa z akcí, které už proběhly. Zároveň se můžete registrovat na plánované akce, které pro vás chystáme. Vzdělání věci, které se naučíte v rámci tohoto obsahu, můžete doplnit díky knihovně osobního rozvoje, která v rámci projektu funguje a kde si můžete knížku buď to zakoupit, nebo si ji půjčit. Celou naši práci doplňujeme denními tréninky. Jedná se o několikaminutová videa, díky kterých se každý den naučíte nový koncept, novou metodu a máte tak možnost se denně posouvat dál, denně zkoušet nové věci v praxi. To je ta hlavní vize cesty úspěšných. Touto přednáškou vás provede profesionální lektorka soft skills Hana Ondrušková. Bude se bavit o jednom z nejdůležitějších témat, které vůbec jsou, a tím je téma stresu. Jak se stresem bojovat, jak stres překonat, jaké techniky cvičení dělat, abyste ve stresu nebyli, abyste byli uvolněnější, abyste lépe fungovali a díky tomu byli efektivnější v tom, co děláte. Dámy a pánové, já vám držím palce a přeji vám hodně štěstí. Všechny vás tady zdravím a vítám a mám velikánskou radost, že i takhle večer se vám některým chtělo přijít, že tolika z vás se chtělo přijít. A já se rovnou zeptám, jak tak jako řádově počítáte, nebo jak bylo avizováno, že to bude dlouhé? Já už se radši takhle zeptám dopředu, protože některý překvapí, že nás v 10 večer vyhazuje sekuriťák, tak aby jsme nezvyšovali objem stresu některým. Jak tak dlouho počítáte, že by to mělo být? 3 hodiny, to je do 9. 2 hodiny, takže do 8. Ještě nějaký návrh, pak to zprůměrujem. Přímo uměrné efektivitě, dobrá poznámka, dobře. Takže poznám, když budete spát, tak to znamená, Hanko, seš dlouhá. Já rozumím tomu tak, dobře. Tak jo, ještě nějaký návrh, proč se na to takhle blbě ptám? Jednoduše, mám zkušenost tady těch večerních přednášek, že to není o tom, že jako někde si na internetu přečtem, třeba je to na hodinu, někde jinde vyvěšený, no bývá to obvykle na 2, tak já už se radši ptám, s čím ti lidé počítají, ať teda nestresuju ty, kteří počítají s tím, že třeba mají ještě v 9 někde být, tak jako ať se mám podle čeho řídit. Demokraticky tady se zeptáme, abychom to rozhodli, jak dlouhá mám být. Tak do 8:45 ideálně. Do 8:45, takže kolem 8 bych poprosila nějakou signalizaci. Jo, dobře, já se ozvu. Jo. Dobře, takže máme tak zhruba 2 a čtvrt hodinky. Je to omezení míry stresu pro ty, co jsou melancholické povahy a mají rádi tak nějak informaci o tom, jak to bude? Je to omezení míry stresu? V tom případě už jenom na okraj informace, kdo máte kabát v šatně. Dostala jsem významný úkol už předminule od šatnářek, že vám zvýší míru stresu, pokud si ty kabáty nevyzvednete včas a oni tam kvůli vám budou muset čekat. A protože nechci, abyste museli naživo trénovat zvládání emocí druhých i svých vlastních, myslím si, že dneska toho budete mít tady od sejdle až dost, tak kdo tam máte kabát a rádi byste ho opravdu získali, zkuste si ho prosím vyzvednout ještě teď. A tím omezíte míru stresu a míru těch emocí, které se vybudí na všech stranách. Tak zeptám se, z těch technických věcí vyvstává u vás ještě nějaký dotaz, než začnem? Nějaká technická otázka? A já mám technickou, nahráváme? Nahráváme. No, to nebylo jako jistota úplná, takže zkontrolujeme, jestli nahráváme. Jo, dobrý. Tak v tom případě můžeme se do toho vrhnout. A já začnu tím, že se vás začnu trošičku ptát, protože to je vlastně to, o čem někdy vzniká ten stres, tím, že nevíme. Takže já se chci zeptat, z jakých situací máte zrovna vy, jak jsme se tu teďka tenhle ten spolek sešli, z jakých situací vy máte nejvíc toho stresu? Co jsou ty vaše stresory? A sypte to na mě. Nové situace, počkejte, to už pomalu, já si jdu psát, abychom omezili míru mého stresu, takže si píšu. Padlo tady nové situace a padlo tady termíny. Tak, nové termíny. Co dál? Moc činností najednou. Moc věcí najednou. Aha. Najednou.
pracovní pohovor. Co konkrétně? Ono pracovní pohovor je velké téma. Co z toho? To, že mě nevemou? Nebo to, že mě sice možná vemou, ale mně se tam nebude líbit? Nebo že já se nebudu líbit té personalistce a třeba mě pak i vemou? Co z toho? Všechno dohromady. Všechno dohromady. Kristofána. Pracovní pohovor. Možná, ono vidíte, že už teďka se nám tady překrývají dvě věci a já stejně budu mluvit o obou najednou, protože nemůžu jednu oddělit od druhé. To je stres a rozbouřené emoce. Ono je to vlastně jako propojeno a tady u toho pracovního pohovoru, no to tam jako je dva v jednom, jo? Je to takový kombo. Tak máme zvládání stresu a současně s tím i zvládání emocí. Co ještě jsou pro vás stresory? Jo, držet se plánu, slyšíte to? To je zásadní rozdíl. Naplánovat je věc jedna, držet se plánu je věc druhá. Víte, jak se to říká, že jo, v těch cimrmanech? Já už si umím poručit, ale ještě se neposlechnu. Tak to jsou dvě věci. Takže dodržet plán. Neúspěch. Prosím? Snaha vyhovět všem. Před týdnem nebo dvěma mě se to trošku jako stírá. To byla přednáška na téma, jak říkat ne, no tak to bylo ono. Takže vyhovět všem. Aha. Co ještě? Mnoho možností. Mnoho možností, tedy výběr. Kdo ještě se trápí s výběrem? Koho ještě rozhodování trápí? Wow. Aha. Rozhodování. Řeknu vám takovou příhodu, měla jsem na kurzu paní, přece jenom jako už zralejší dámu a ona se v jeden moment rozčílila a říká, manžel mi chtěl udělat radost a teďka přestavujem kuchyni a furt se mě ptá, a jaký chceš kličky a jakou chceš disku a jaký chceš ty kachličky, zlatý komunisti byly dvě linky a já jsem to nemusela řešit. Jo. Takže když je těch možností na výběr příliš moc možností, tak to zahlcení z toho rozhodování. Aha, takže priority. Kriste, pane, tak to vypadá, že máme kvalitní materiál na takový dobrý 2-3 měsíce. Ale já si nejsem jistá, jestli dokážu pojmenovat každou jednu věc zvlášť, protože oni některé zabíhají hodně do efektivity, hodně do time managementu, ale zkusím se toho alespoň tak nějak dotknout a přemýšlela jsem, jakým způsobem ten dnešek uchopit. A já jsem se tím trápila, protože jsem si nebyla jistá, s jakými věcmi vy konkrétně vyrukujete. Jestli to půjde spíš do té efektivity, nebo jestli to půjde spíš třeba do těch emocí, nebo jestli tam bude ještě něco třeba úplně jiného, tak jsem si radši nachystala víc materiálu, jako víc verzí, že jako takhle nenápadně teďka sáhnu pro ten harmonogram. A pak jsem si zkoušela stresové situace naživo, když ty takhle tlusté desky s těmi myriádami možností zůstaly v té předchozí školící místnosti, odkud jsem jela sem. Takže ve vlaku z Říčan jsem udělala novou přednášku a díky tomu to máme šanci stihnout do těch 20-15. Ale prezentaci máme a já to budu postupně doplňovat o věci, o které ucítím, že by se to hodilo doplnit. Nachystala jsem si pár drobností, které cítím, že se tak trošku prolínají tím vším a tím bych ráda možná začala. Tohle je to nebezpečné místo, tady musím překonávat s maximální opatrností. Tak, co bývá pro většinu lidí obrovský stresor? Jsou to situace, nad kterými nemají vládu. Ať už se ta situace jmenuje pracovní pohovor, kdy já sice mám vládu nad tím, jak tam přijdu, kdy tam přijdu, pokud teda se nestane nějaká živelná katastrofa na trati nebo něco, tak mám sice vládu nad některými faktory té situace, ale ne nad všemi. A když takhle s lidma mluvím na kurzech, tak se mi často stává, že pojmenují jako největší stresory právě ty věci, které nemůžou bezprostředně ovlivnit. Což jako chápu, protože teď se schválně zeptám vás, máte taky někdy pocit, že jako tam, kde ještě můžete s tím něco dělat, tam, kde se můžete připravit, nachystat něco udělat, tak ještě jakž takž dobrý, ale tam, kde to jde mimo vaše ruce, že tam to začíná být špatný, kdo to tak má? Takže naprostá většina sálu. Myslím si, že by nebylo špatný právě tímhletím začít. Já sama to mám úplně stejně. Jakmile jsou věci mimo moje ruce, tak se z toho můžu zbláznit a potřebuju mít sama na sebe mraky mechanismů a spoustu různých drobností, jak se sebou pracovat, abych nezačala zbytečně vyšilovat z těch věcí, které jsou mimo moje ruce.
Jedna z největších chyb, která se týká tady té otázky kontroly nad situací nebo nad životem nebo nad čímkoliv, jak to pojmenujete, je, že se snažíme ovládat neovladatelné. Snažíme se kontrolovat ty věci, které jsou mimo naší kontrolu. A to je jednak třeba, já nevím, teď budu plácat, co všechno to může být. Může to být třeba zrovna ta politika, ale může to být třeba i otázka partnera. Kdybyste mohli být malý mušky na zdi a vidět, kolikrát na kurzech dostanu tu otázku. Já mám doma tohle z toho, já potřebuji, aby on... Dvojtečka. A teď si doplňte cokoliv. Nebo a já mám doma takovouhle babu a já potřebuji, aby ona... Dvojtečka. A teď si zase něco doplňte. A já když slyším, aby ty lidi a aby ty mý zaměstnanci a aby ty mý nadřízený a aby ty mý klienti a aby někdo druhej. Jak to začíná? Potřebuji, aby někdo druhej. Tak už vím, že jsme tady. S druhým člověkem samozřejmě můžem do určité míry pracovat. Pokud jste nájemný vrah, tak můžete ultimátně pracovat s někým druhým. To taky záleží, jak budete úspěšný. Samozřejmě, že můžem do určité míry ovlivnit ty druhé, ale ta míra je obvykle menší, než si spoustu lidí myslí. My bychom rádi, speciálně třeba, kdo už máte tady děti, tak tam ta míra chuti ovlivnit je takováhle a ta realistická míra toho ovlivnění je třeba takováhle. A ta disproporce mezi tím, to je čirá bolest rodiče. To je ten rozdíl mezi tím žádaným stavem a mezi tou možnou realitou. Tak ten prostor mezi tím je bolest. Jo, čistá, tam jako nic jiného nebude. My na to dneska ještě mockrát narazíme. Já mám pocit, že teď už někdo si dělá poznámku, že už teď jsme se trefili. Možná, třeba ne, ale... Jo? Jo? Já jsem viděla takové to upadnutí hlavy, tak jsem si říkala, to by mohlo být ono. Jo? Tohle to je jedna z věcí, kterou si potřebujeme uvědomit skoro jako první. Skoro nemá smysl bavit se o zvládání stresu, dokud nebudeme mít odškrtnuto v uvozovkách tady tenhle ten jeden z těch prvních bodů. Jakou část času, jakou část energie každého dne věnujeme do řešení neřešitelných věcí. Kdybyste se na tohle chtěli podívat blíž, projeďte se nějakou tramvají z konečný na konečnou. Poslechněte si, o čem lidé mluví, telefonují, co spolu řeší. Když máte možnost někde se podívat, kde se shlukuje větší množství lidí a vy tam můžete chviličku jen být a poslouchat a vnímat, tak dojdete k neuvěřitelně zajímavému poznání. Co tak běžný člověk řeší? Kolik z těch věcí spadne do tohohle? A já teď přitvrdím, jo, že teď to vypadalo, že tak jako jdu po povrchu, že bavíme se obecně o těch všech ostatních. Ty nás nebolej, ale teďka pojďme na sebe, jo. Kdybychom dokázali, jak někdo má takový to na ruku, jak se měří celodenně ten tlak, já nevím, jak se ta věc jmenuje, ale možná už jste to někdo zažili, viděli, tak kdybychom měli takový měřák na sebe, a on to byl nějaký interní diktafon, který nám dokáže nahrát jednak to, co říkáme, ale i to, co neříkáme, i to, co si myslíme. Kdyby nám někdo dokázal proměřit u každého jednoho z nás, jaké procento denního času řešíme tohle. Já se bojím odhadnout, co by mi třeba u mě vyšlo. Jakou část času tohle to tak... Myslíte si, že byste někdo byl třeba i nad půlku u neřešitelných věcí? Kdo si myslí, že by byl asi nad půlku? Já asi jo. Myslím si, že asi jo. Tak, slyšíte to tady. To je takové. Zkuste si to ohlídat. Já to neumím za nikoho druhého říct. Jediný, na koho vidíme, jsme vždycky sami. Zkuste to zvážit. Kdybyste nic jiného z dneška neměli mít než to, že zítra se začnete třeba pozorovat, to není vůbec marný, tam začíná osobní rozvoj, jo, napřed zjistit a pak uvidíme, co se s tím dá dělat. Takže kdybyste se měli začít jenom tak jako letmo pozorovat, zatím stačí chviličku, ono 10 minut vám dá spoustu práce, tak kdybyste se na chvíli takhle sami sebe vnímali, jakým způsobem ty vaše myšlenky jdou, jakou část času vám bere energii to, co patří do toho řádu neřešitelných. A já vás poprosím, pojďme si udělat takovou studírku malilinkou, pojďme si ještě pojmenovat další nějaké věci z řad těch neřešitelných, které já jsem třeba tady vůbec nezmínila. Povídejte, zkuste, co všechno patří, je to samozřejmě subjektivní, to, co je pro Babiše řešitelný, je pro mě naprosto neřešitelný, je třeba naopak. To znamená, je to subjektivní, ale pojďme si zkusit říct,
Co by vás tak napadlo za vás subjektivně? Co jsou ty neřešitelné věci, které nám občas okupují myšlenky? Hažte to na mě bez ladu a skladu. Počasí. Kolik lidí nadává? Je podzim, je hnusně, je vedro, je 30 ve stínu. Jo? Výborně, počasí. Co ještě? MHDčko, sportovní výsledky. Teď jsem byla na kurzu svědkem. Jak to hrál Baník? To jste měli vidět, co se tam strhlo. To bylo něco. Jo? A pokud nejste jeden z členů toho týmu, co pobíhají po trávníku, tak máte opravdu pramalou šanci to u té televize ovlivnit. Jako pokud jste fanoušek, můžete ještě intenzivněji fandit. Já nevím, jestli to zabere nebo ne, třeba jo. Nejsem sportovec, tak nevím. Ale to je ono. Sportovní výsledky MHDčko, jestli to jede nebo to nejede. Věděli jste, že pražské MHD přes všechny jeho hrůzy a že si jich užiju do sytosti, protože po Praze jezdím skoro výhradně MHDčkem, je pořád asi čtvrté nebo páté nejlépe propracované MHD na světě? To je co? To zrovna to naše? No, zrovna to naše. Čímž chci říct, že kromě asi 4 míst na téhleté planetě je to všude horší. Dovedete si představit, že třeba v Řecku to někdy je tak, že nejen, že ten autobus nepřijede přesně na čas, ale že v rozmezí 500 metrů nedodržuje zastávky. A že ne vždycky je dodržena trasa, protože pokud si ten řidič chce pokecat, víte, jak jsou vztahoví, vzpomínáte, kdo jste byli minule na typologii, tam je to lomítko, sanguinic, flegmatic, oni jsou vztahoví. On si chce s někým pokecat a nemá problém, že se zastaví okýnko na okýnko, chvíli pokecají, lidi počkají z 10 minut, takže... To znamená, ano, MHD je jedna z výborných věcí, kterou my velmi často řešíme, ale ona patří do té gardy těch neřešitelných věcí, typu když tam někdo holt skočí, tak se to prostě zasekne a tečka, nepojede to. Ja? Neřešitelné. Co ještě? Přidávejte. To nebudu komentovat vůbec, ale je to pravda. Co dál? Celebrity. Nepochopení jiných povah, tohle je dobrý. Vzpomínáte, kdo z vás tu byl minule na té typologii? No, docela dost. To je ono. Já se můžu rozčilovat jak blázen nad tím jiným povahovým profilem, zvlášť když ho mám doma, ten jiný povahový profil, než co jsem já. Což je téměř jistota, že jo? Tak v tu chvíli se můžu rozčilovat do zbláznění, ale ze psa koně nikdy neuděláte a naopak taky ne. To znamená, my tu povahu nemůžeme změnit a lidskou bytost nemůžeme zlomit. Teda teoreticky zabít, ale to je jediné, co s tím uděláte. Zlomit ne, snaží zabít, než zlomit. A já nedoporučuji ani jedno, ani to druhý. Jediná možnost, kterou vidím jako smysluplnou v tomto vztahu, je, nechci říct zlomit sebe, ale jako donutit sama sebe porozumět tomu, jak to funguje. To je jako můžeme chtít válčit s bouřkou, ale nebylo by lepší radši pochopit zákonitosti, kdy bouřka asi přijde a kdy ne? Tak takhle je to s těma povahama. Co ještě jsou všechny věci, co vás napadají z toho neřešitelného? Válka. Válka? Rozuměla jsem dobře? Byla to válka? Ano, jo. Nějaká konkrétní nebo všeobecně válka? No tak ty boje. Ty boje, jasně. A těch je milion po světě. Co ještě? Přidávejte, prosím. Má to význam? Pomluvy. To je krásný příklad. Teď se u toho zastavíme. Pomluvy jsou moc dobrý. Teda nemyslím si, že by pomluvy byly dobrý, ale jako příklad jsou bezvadný. Pro náš účel jsou pomluvy bezvadný téma. Úplně otevřeně se ptám, koho z vás někdy opravdu, opravdu zabolelo, když jste se dozvěděli, že o vás někdo říká, že něco? To je pak materiál na zvládání emocí, co? A kolikrát to ještě ani vůbec nebyla pravda, jako kdyby ještě to aspoň byla pravda, ale mockrát to ani pravda není. Já jsem si tady tuhletu hrůzu přežívala před x lety, když jsem začínala přednášet a ještě jsem úplně neměla v hlavě srovnáno, jak je takový ten přenos té informace. Že já třeba tady budu 2 hodiny něco říkat a teď se z toho vykrystalizuje jedna věta, kterou si ten člověk tak nějak jako přebere pro sebe a je pro něj důležitá a teď z něj odchází. A ona to vůbec nemusí být věta, která by byla třeba moje. Dokonce to nemusí být ani myšlenka, kterou bych já sdílela. A pak se dozvím. Jo, já si vzpomínám, vy jste nám minule říkala, že... A ty mě může trefit. Co to jakože říkala? A vím bezpečně, že jsem to neříkala. A pak už jsem se s tím naučila žít.
Ale prvních pár přednášek jsem to nesla těžce. Takže tohle je někdy i to, že ta pomluva takzvaně nemusí být ve zlém. Že ten člověk nás nějak vnímal a pochopil a my s tím neuděláme nic. My potřebujeme přijmout, že ten druhý má absolutní právo myslet si, co chce. Dokonce má právo myslet si něco, co není pravda. Myslet si něco, co je třeba pro nás nesmysl. Myslet si něco, co se nám nelíbí. Mají právo druhý myslet si, co se nám nelíbí? Mají nebo ne? Mají, že jo? Můžeme za to zabít? Ne. Jo? Ne. A ujednotíme se, že ne. Domluvíme se tady společně, že nebudeme zabíjet ty, co si myslí něco jiného. Jo. Můžou mi to slíbit všichni. Jo. Dobře. Jo. Tohle je přesně jedna z těch věcí, kterou si potřebujeme uvědomit. Proč jsem teď tím strávila takovýho času? Protože chci, abychom chviličku nad těmahle věcma právě přemýšleli. Abychom skutečně přemýšleli, co pro nás konkrétně jsou ty neřešitelné věci, které nám ale otravují život. Protože když občas třeba mám nějaký menší kurz, kde mám pár lidiček, tak je i prosím, vemte si papír, vemte si tušku, nikomu to nebudete ukazovat, je to jen pro vás, pak si to skartujte, spalte nebo klidně sužerte, cokoliv, ať se to nedostane nikomu druhému do ruky. Vemte papír, vemte tušku a napište, co jsou věci, které vás třeba v současnou chvíli trápí. A jestli to bude 2 věci, 5 věcí, 7 věcí nebo 70 věcí, že to bude takovejhle tlustej sešit, to je každého věc. A až to mají napsané, tak pak je žádám, ať si berou barevné tušky, třeba červenou, zelenou, to je fakt jedno. A třeba ty řešitelné věci, ať si označí zeleně a neřešitelný červeně. A na jediný pohled z toho papíru vyvstane, jak to ten člověk třeba v danou chvíli má. A tohle to berte třeba ode mě jako doporučení, kdybyste se tímhle chtěli zabývat víc, kdybyste si třeba u sebe nebyli jistí, jak to máte. Zkuste teď za dlouhých zimních večerů, kdybyste měli třeba období, že se budete něčím fakt trápit, zkuste to svěřit tušce papíru, sepište si, co jsou ty věci, které vás třeba teď v tuhle chvíli trápí, buďte co možná nejkonkrétnější a pak si to zabarvičkujte. A ten papír vám na jediný pohled dá tu informaci, jak tam to rozložení máme. Jo? A vy už potom sami budete vědět, jaká je ta váha. Tohle je užitečné už jenom proto, že máme tendenci zkreslovat. My o tom dneska budeme mluvit. Lidský mozek je nastylizovaný takovým způsobem, že ta vědomá část mozku, to, co máme za čelem, ty čelní laloky, oni toho mnoho neunesou. Vývojově je to nejmladší část mozku a tak jako všechny ty věci, co jsou mladé, jako nový software, taková ta beta verze, tak nový software má něco nového, má nové aplikace, my máme aplikaci vědomí, jo, to je bomba, to zvířata nemají tak moc jako my, ale něco se za to platí, tím, že je to pomalý. Jo? Je to pomalý. A moc to neunese. V té aktuální krátkodobé paměti se udrží 7 plus minus 2 podněty. Uznejte, to není moc. Kdybyste nad tímhle chtěli trošičku zapřemýšlet, tak já vám k tomu něco malinko namaluju, spíš napíšu, ať si nad tím můžeme chviličku popřemýšlet. Píšu čísla 347 a 492, jak mě to napadlo. Mám tu nějaké 2 trojciferné čísla. Kdybych vás teď poprosila, abyste ty 2 čísla, já vás o to žádat nebudu, přece nevečer, to byste mě taky mohli vynést v zubech, ale kdybych vás poprosila, abyste to teď zkusili někde na kousku papíru vynásobit, netrvalo by to moc dlouho, že ne? Ani teď večer by to netrvalo moc dlouho. 2 trojciferné čísla. Co kdybych vás ale požádala, abyste to též vynásobili z hlavy? Kdo si troufá? To je dobře, protože k tomu ta hlava nebyla, aby jsme mě tímhle způsobem stresovali. Já k tomu ještě něco dopíšu. 1 platnou číslici ke každé, jo? Takže jsou tam 2 čtyřciferné čísla. Kdybych vás poprosila, abyste ty 2 čtyřciferné čísla vynásobili na papíru, že by to netrvalo o moc díl, než předtím ty trojciferné. Je to tak? Je. Co kdybych vás požádala, udělejte to z hlavy. No, tak teď už je to definitivně beznadějné. Jak to? Protože ve chvíli, kdy používáme tu vědomou část mysli a nemáme na to nějaké specializované finty, které se taky učí, taky se to dá dělat, ale třeba já osobně to neučím, tak když ten člověk si může ty mezi výpočty psát a vlastně ta hlava dělá v každou chvíli jen jednu operaci, 3x1, 3x1, 3x4,
a ty mezivýpočty si zapisujeme, tak v tu chvíli ta hlava může takovýmhle způsobem fungovat půl hodiny a nic hrůzostrašného se nám neděje. Takže bychom zvládli i deseticiferný čísla na tom papíru vynásobit. Ano? Jo. Děkuju. Mně tam ten zorný úhel už nedojde. Ano? Běžný život prospěšné si takové ty věci na prostě udržení si něčeho v hlavě trénovat, prostě jako třeba doma trénovat řešení takových příkladů, jestli by to k něčemu bylo v běžném životě, nebo ani ne. Pokud se ptáte, jestli, zopakuju, aby slyšeli všichni, jestli je pro běžný život užitečné mít nějaké takové ty metody na zapamatování. Určitě existuje řada pomůcek, jak si věci s nás pamatovat a trénovat mozek, ale kdybych měla začít u takové té metody, kterou považuji za takovéto číslo jedna, takové té prioritní, a na tu si potom můžete postavit jakoukoliv nadstavbu. Začněte tím, že ten mozek začnete používat správně, což je to, na co teď narážím, což je to, proč tady maluju ty čísílka. My totiž děláme to, že ten mozek, který má nějaké ty části, tady má tu operační paměť, takovou tu vědomou část, to je to za tím čelem, tak tam my se snažíme urvat všechno. Ale to není hlavní procesor toho mozku. Ten hlavní procesor, ten je v tom středním mozku. To je to, o čem budeme dneska mluvit, to je ten limbický systém, tam řádí ty emoce. Tam to s náma mydlí hore, dole, jak se to s náma tak jako... Tam s náma dělá ta jedna část, jako to všechno, co se s náma děje, když jsme pod tím stresem a ten systém nám hlásí, že jako průšvih a bojuj a uteč a já nevím co všechno, tak tam se právě hlásí ty emoce, ale tam je taky ten hlavní procesor a tam třeba je sídlo toho, čemu my říkáme návyk. Tam jsou ty bazální ganglie, to jsou ty místa, kde se opakované činnosti uloží. Třeba když si zavazujete kaničku u boty, tak to už nezavazuje vaše vědomá část, to už není ten lalok za čelem, ale to už je ten střední mozek a tam už to startuje a tam už se to zavazuje samo a vy u toho vůbec vlastně nemusíte být. A to je podle mého názoru jedna z nejefektivnějších metod naučit se nepřetěžovat tu nebohou nešťastnou čelní část, ten prefrontální kortex, tohleto zoufalý slabý místečko a snažit se si všechno zapamatovat. Váš mozek je... Co na tom bylo tak dobrýho? Mně se líbí to, jak vždycky změníte ten hlas. A já doufala, že nějaká myšlenka, ale třeba na to ještě v průběhu života. Třeba na to ještě v průběhu večera dojde. Co mám dělat, když se přednáší v tuhle hodinu a potřebuji vás udržet živý do 8:45, že jo? Tak to je něco. Takže to, co se snažím říct, ta informace. My děláme tu chybu, někdo nás to někde naučil nebo jsme to kdesi pochytili, že se všecko snažíme nacpat do té nejslabší části. Je to jako kdybyste na slabém počítači zkoušeli pouštět software na stříhání videa a ještě do toho si přehrávat Full HD. Víte, že ten procesor vám to neutáhne, prostě to nedá a tady není dvou jádro. Jo, to jenom tak jako, abych uvedla na pravou míru. Tady ne, jo, že to hodíte někam jinam. Tady si hold musíme pomoct tím, ať nám pomůže to, co může. Ať nám pomůže technika. Pokud si máte něco pamatovat, ať na vás, prosím vás, zařve telefon. Hele, kup tu zakysanou smetanu. Je strašná škoda vzít jeden z těch 5 až 9 podnětů, co máme v tom prefrontálním kortexu a doslova ho, mě žádný slušný slovo, vyplýtvat. Vyplýtvat na to, aby ten člověk si pamatoval, že má dojet cestou zpátky z práce pro kabá do čistírny, pro zakysanou smetanu, že musí mamince koupit dárek narozeninám a že si nesmí zapomenout ještě. To je nejrychlejší cesta, jak to zapomenout a hlavně... Všimněte si, že na něco, co mohl si klidně pamatovat, notes, telefon nebo cokoliv, tak jsme vyplýtvali tu vzácnou kapacitu té vědomé mysli. Všimněte si, jak ti lidé, kteří se snaží zapamatovat si něco hlavou, jak se jim to tam točí. Jo, tu zakysanku, jo, já vím, tu zakysanku, jo, zakysanou smetanu. Tak ten člověk maká na tom, aby si pamatoval takovou krávovinu, která na něj mohla vypípnout z telefonu.
a v důsledku toho si nevšimne, že míjel někoho známého, kterého by nutně potřeboval oslovit, protože má s ním nějaký kšefty, nebo že by potřeboval třeba promyslet něco, co je opravdu důležité. To je x věcí, na které bychom se mohli soustředit, kdyby nám to nevyžrali ty blbosti. A viděla jsem xkrát, jak se lidi doslova naučili používat notýsek za 5,50 a byl to pro ně nástroj, který jim vydal za já nevím jaké šílené softwary a cokoliv a zachránilo jim to pro běžný život obrovskou efektivitu a pamatuju si, jaký byl pro mě objev, když jsem se opravdu naučila až jako hystericky zapisovat si všecko, každou hloupost, abych věděla, že na to nemusím. Uvolněte si tu kapacitu. Jednou jsem dostala otázku, moment a nezblbnu pak. No schválně, třeba to někoho taky napadlo. Jestli pak nezblbnu, když nebudu zatěžovat mozek. Koho to napadlo? Jestli nezblbnu, když nebudu zatěžovat mozek. Tak, ta poznámka nebo ten podnět je dobrý. Otázka je, kterou část mozku budu zatěžovat. Já potřebuju pracovat s mozkem ve smyslu třeba, jako teď nemyslím jenom luštit sudoku, ale třeba se učit něco nového, zpracovávat nové podněty. Jistě chceme s tím mozkem pracovat, ale nechceme přetěžovat tu část, která je vlastně slaboučka, ten prefrontální kortex, protože tam, když to přetížíme, víte, co vám bude mozek okamžitě signalizovat, jak poznáte, že jste to třeba zvorali po cestě? Když bych chtěla, abyste ty čtyřciferný čísla násobili z hlavy, během chviličky by se vám dostavil takový ten pocit, to je složitý, to je těžký. Jo? Znáte to někdo? Kdo jo? Přikývněte, jenom ať to vidím. Jo? A víte, že přesně identickým pocitem se vám bude hlásit, když budete třeba bez tušky, bez papíru řešit i nějakou osobní nebo pracovní situaci, třeba složitější pracovní projekt, který už by zasloužil schéma, a člověk se to snaží třeba v tramvaji nebo někde po cestě řešit v hlavě. A ono se to přihlásí úplně stejným pocitem toho přehlcení. Ta hlava vám to nasignalizuje. Ježiš, to komplikovaný, víš, ty rodině, to komplikovaný. Není to komplikovaný, možná to jenom přesáhlo těch 9 podnětů, co už vám hlava nevzala. Takže jestli je to 10 podnětový, tak to jako není komplikovaný. Ale už ta hlava hlásí, že už je to moc. Tuška a papír, nejstupidnější nástroj, má největší cenu pro osobní výkonnost a efektivitu. A víte co? Tušku, papír učím jako základní obranný mechanismus proti manipulaci. Lidi přijdou na kurz a teď čekají ty špeky, ty obrany proti manipulaci a já vytáhnu toto. A teď oni neví, jestli mají plakat nebo se smát, jestli mají být rádi, že je to vlastně jednoduchý, nebo mají být nešťastný, že čekali nějaký extra bursty a že s tím pak vyrukujou na ty druhý lidi. To kouzlo je v tomhle. Spoustu manipulace vychází z jediné věci, která je dokonale identická s mírou stresu a nezvládnutí emoce. A to je ztráta přehledu. Nic víc, nic míň. Jakmile ztratíte přehled o tom, co se skutečně děje, tak v tu chvíli budete snadno manipulovatelní. Když nad váma někdo získá kontrolu, abyste třeba měli pocit, je hrozně málo času. Teď a nebo nikdy. Ber nebo nech bejt, jo? Za tuhle cenu, že zítra už to bude dražší. A vy si v tu chvíli říkáte, ježiš, počkej, tak ale já bych fakt o to bych strašně nedala přišla, tak jo. A už vás mají na lopatě. A jak jsem původně tady odsaď vystudovaná z ekonomky, tak se mi tady spouští automatický proces a ten říká, pakliže situace na trhu poptávky a nabídky říká, že dnes ve 4 odpoledne je ochotnej mi to prodat za tuhle cenu a že je to sleva na 70% původní ceny, co by se muselo na světových trzích s ropou stát, aby to zítra v 8 už bylo o 30% dražší. Takže klidně jděte domů, vygooglete si to, poraďte se svým drahým, někomu zavolejte, kdo se v tom vyzná, vyspěte se na to a úplně na drzo tam druhý den můžete v 8, v 9, v 10 naklusat a chtít to klidně za to, co vám původně nabízeli a absolutně nežerem to, že já, ale teď už 30 nahoru. Co se stalo za tu noc na těch světových, jestli se mu to vyplatilo? Ve čtvrtek ve 4 odpoledne mi to prodat za tuhle tu cenu, co by se muselo stát, aby v pátek v 8 už to pro něj bylo nevýhodný. To je nějaký divný, že jo? Ten jediný faktor, který se tam ztratí po cestě, kde někde ve 4 odpoledne se mi může stát, že mi to ulítne, je ten nadhled a přehled. A tuška a papír je jeden z nejlepších zachraňováků nadhledu a přehledu,
a tím se stáváte méně náchylní stresu, méně náchylní na rozbouřenou emoci, protože tuška a papír vám to brzdí, a taky méně náchylní k tomu, abyste důsledku stresu a emocí byli manipulovatelní. Nejjednodušší použití, pokud jste na těžkém jednání, kde cítíte, že teda opravdu ten člověk, který je na té druhé straně, není úplně vám přátelsky nakloněn. Není to člověk, který by jednal výhra výhra a vyloženě to s váma myslel dobře, tak pokud cítíte, že se tam něco děje a není to úplně OK, vytahujte tušku a papír a pište si blbo vzdorně doslova každou větu. Obrovsky vás to zachrání. Za prvé, nebude tak snadný manipulovat s fakty. Psychologická převaha toho, že si děláte poznámku, takže ten člověk nebude schopný plácnout úplně kde jakou kravinu. Sice to jako není důkaz u soudu, jsou to vaše poznámky a nebavíme se tady o důkazním materiálu, ale ono už psychologicky, když o 5 minut později v tom jednání se vrátíte o ten řádek a řeknete, můžu se zeptat, když jste mi říkal tohleto a teď říkáme tohle, já tomu asi nerozumím, jak to přesně myslíte? Abych mu nemusela říct, tak hele milej, zlatý, pěkně kicáš. To je jemnější forma, ale uděláme to též, že jo? Jak tomu mám rozumět tohle a tohle? A aspoň bude vědět, tak takhle se mnou kývat můžeš, ale takhle už ne, jo? A je to jasný. A jenom zase dělám si poznámky, já v tom budu mít jasno, on bude mít jasno, že já mám jasno. Hned to bude fungovat líp a taky na vás nebude fungovat tlak časem. Oblíbený stresor. Kdo zahryzuje, teď to tady padlo od někoho z vás, termíny. To je stresor. Takže koho z vás se týká stres časem? Tlakem. Včera byla pozdě, ježišmarja. Jo. Tohle to proberem, tohle je důležitý. Stres plynutím času. To je stresor jak blázen. Když už na to dojde při jednání, tam se to dá zastavit velice fofrem. Zase tuška, papír, nejprimitivnější nástroj. Vždycky můžete začít zapisovat tempem, jakým se vám líbí poslouchat a zastavíte mluvčího na úroveň rychlosti svého zapisování. Promiňte, kolego, já to ještě jednou tady tohle jste říkali. Jak to číslo? Jo, děkuju. Já? Jednoduchý, zpomalím si toho druhého, když vidím, že to na mě zkouší a že jde fofrem, abych se v tom ztratila. Nic, brzdíme. Brzdíme, mám tušku papír, tak si to zabrzdíme. Teď to ne... A pořád je to zdvořilý. A nemusím tam říkat, vy to na mě tady zkoušíte, já to poznám, že mě manipulujete. To už je negativní, já nesmím do toho jednání vnést takovou tu negaci typu, já vím, že jsi pěkný mizra. Pořád mile, pořád můžu mile, ale to neznamená, že se mnou budou vorat vláčet. Jo, zase to přibrzdíme tam, kam potřebujeme. A vidíte, že se to dá udělat zase s takhle jednoduchým nástrojem. Mlžit je hrozně těžký. Víte, jak je těžký mlžit, když ten druhej zapisuje? Zkoušeli jste to tady někdy na zkoušce? To je horor, co? Když je to někde zaznamenaný, tak mlžit to je opravdu vyšší dívčí. Já to ani nedoporučuji mimochodem. Zrovna lhaní je jedna z věcí, která obrovsky přetěžuje celý mozek. To znamená, je to jedna z nejneefektivnějších cest, jak pracovat s mozkem. Když potřebujete, aby váš mozek byl vybavený na zvládnutí stresu, těžkých situací, nejbezpečnější varianta, teď úplně mimo morálku, nejbezpečnější, nejefektivnější varianta je být čestný, upřímný a říkat pravdu. To neříkám kvůli morálce, teďka nemáme etiku. Teďka zrovna se bavíme o efektivitě mozku. Mozek, když musí hrát, tedy musí sám sebe tlačit do role, která není jeho, a ještě ke všemu do toho chci cpát celou neverbálku a všechno, to je tak neefektivní. To vás bude stát takový síly, že za prvý dlouho to nevydržíte. I největší profík je většinou po 20 minutách vypnutý. Tady vzadu v mozku máme takový útvar a ten útvar hlídá takový ty základní vegetativní funkce. Dýchání a já nevím, co všecko. A ten útvar taky zařizuje, že když jste přetížený, tak vás vypne. Říká se tomu mikrospánek na D1. A někdy už vás nikdy nezapne. A ve chvíli, kdy je to v takovém tom běžném každodenním provozu, tak jste to možná taky zažili. Když jste hodně utahaný, máte za sebou opravdu třeba stresu plný den nebo jste zažili nějaký silný emoce, může se vám stát, že sedíte třeba doma nebo v práci, čtete nějaký mail nebo nějaký text, dočtete nakonec stránky a zjistíte, že vůbec nevíte, co tam bylo. Komu se to někdy stalo? Wow! Tak koukám. Já...
to vás vyplo tady to něco vzadu. A tady tahle ta věc, jo, ano, můžete se na to teďka vymlouvat před šéfovou třeba. Jo, to je to, že ten mozek říká přetíženo, vypínám. Jo, už toho bylo moc. A jedna z věcí, která nejvíc přetěžuje, je třeba pamatovat si, co jste komu nalhali. To je hrozně náročný. Takže čistě efektivnostní doporučení, prosím vás, radši nalžete. Radši riskněte, že si lajznete vysvětlit, proč ty věci myslíte a cítíte tak, jak je myslíte a cítíte. Je to míň bolestné, než takzvaně ty milosrdné lži. To mývají holky. Chlapi zase lžou z jiných důvodů, holky lžou jako milosrdný lži, zase jo. Teď se nebudu ptát, abyste se hlásili, teď si to klidně nechte pro sebe, každá. My máme tyhle ty milosrdný lži a není to dobrý. Není to dobrý, protože jako jedna taková lež vyčerpá víc než 10krát přežít to nepříjemno, který vznikne z toho, když těm lidem radši budu mít odvahu říct tu pravdu. A nehledě k tomu, to není sice dnešní téma, ale rozleptává to sebevědomí. Jakmile já vím, že jsem někde kecala, tak i kdybych si jako na vědomé úrovni zdůvodnila, že se to hodilo a že to bylo potřeba a blablabla, tak já to na sebe furt někde vzadu vím. A tohle to úplně rozleptává člověk a to je fakt hnus fialovej a je potřeba s tím něco udělat. To znamená, čím víc potřebujete takový ty síly stát si na svým, když třeba v práci nebo někde bojujete v rámci těžkého projektu, spoustu lidí proti vám, ale vy prosazujete nějakou myšlenku, čím víc týhletý pevný energie, toho ukotvení, čím víc ho potřebujete, tím více potřebujete zbavit všech drobností, které cítíte, že ve vás nejsou úplně jako vyčištěné. Děkuju, udělali jsme takový krásný trojúhelník, ano? Je nějaká možnost, ta lež rozeptává sebevědomí, i když prostě třeba jsem jedno zalhala, udělala jsem špatně, pak prostě se na to přišlo, prostě bylo to nějakým způsobem vyřešený a teď prostě už je to tam nějakoby povšem. Ale prostě stejně jakoby to tam mám, jako dá se to nějak vyřešit zpětně. Mm-hmm. Tady byl zajímavý dotaz, nevím, jestli jste slyšeli všichni. Když ta lež rozleptává to sebevědomí, jestli se to dá nějak jako vyčistit, i když už je to vyřešené. Totiž ta otázka nezní, jestli je to vyřešené venku. Venku to může být už 100krát zapomenuté, 100krát vyřešené, ale ta otázka zní, jestli já to mám vyřešené v sobě. Jestli tam ještě někde kus té třísky v té ráně nezůstal. A víte, že ono to tam umí jako dělat neplechu. Prostě pokud mám někde třísku, musí ven celá. Jak tam kousek zůstane, tak se tam minimálně zapouzdří, nebo to bude hnisat, nebo já nevím co všecko. Jo, rozříznout ránu. Ať to je nepříjemný, jak chce, a jestli můžu jedno doporučení. Kdo jste někdy, kdo třeba holky mají voholený ruce, to je většinou, ale chlapi moc ne, to znamená, kdo jste strhávali z tohohle náplast tady někde? Že je lepší, než chlup po chlupu to radši strhnout naraz? Jo? Kdo má tu zkušenost? Jo? Je bezpečnější, je to jako celkově míň bolavý, jo? Zase holky to znají s voskem, jo? To, musíš se škubnout, jinak to děsně bolí, to nejde, din, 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 chlup po chlupu to hrozně bolí. Takže takhle je to s tím řešením těch nepříjemných situací. Když už na sebe něco vím a rozhodla jsem se, že teda teď tomu dám tu smrtelnou ránu, vyčistím si to svoje svědomí nebo cokoliv, někde si opravdu udělejte itinerář a vraťte lidem, co jim dlužíte. Myslím tím všechny i ty skripta popučovaný, ty tuny kníže, který už nevíte, komu vlastně patřili, ale máte je doma v knihovnách s vědomím toho, že tak úplně vaše nejsou. Povracejte, co není vaše. Omluvte se, kde jste co zvorali. Jo. Kdybyste viděli můj itinerář, buďte v klidu, jo, nejste jediný, kdo tam toho má ještě hromadu. Každý z nás tam má hromadu věcí. Já už mám doma na to speciální krabici, na věci, které musím vrátit. Takže už toho mám krabici a teď jenom čekám, aby se jako různě lidi popřihlašovali, který třeba nevím, že jsou taky účastníci té krabice. Každý z nás něco má. Omluvte se, kde jste co zvorali. Sepište si, ať to máte na očích, ať víte, kde tady tyhle ty malý třísky v člověku jsou. Možná vám tohle připadá jako malá věc, ale kdo jste to někdy v životě doopravdy zkoušel si udělat takový jako vnitřní čištění,
Tak tohle opravdu stojí za to. Jít si vyspořádat vztahy. Pojďme si nalít čistého vína. Jako nikdo z nás tady není tuplovaný polobůh. Nikdo tady z nás není jako takovej, že jako pan dokonalej, paní dokonalá, že jako jsme nikdy neudělali chybu, nikdy jsme člověku neukřivdili, vždycky jsme splnili všecko, co jsme slíbili. Nikdo z nás nemá asi takovou šanci se takhle postavit a říct, ale já jsem nikdy nezalhal, ale já jsem vždycky splnil všechno, co jsem slíbil. Asi takového člověka bychom tu nenašli. To znamená, úplně všichni, úplně na stejno máme máslo na hlavě a není to důvod, aby jsme se jako kopali do pozadí, není to důvod, abychom si ubližovali. Prostě je to jenom věc, která chce vyřešit. Když půjdete po přechodu, projede rychle auto, vohodí vás to a budete celý zmatlaný, tak hadry hodíte do pračky, sebe do sprchy a máte vyřešeno. Proč by to takhle nešlo vevnitř dělat taky? Ono jde, akorát na to nejsme zvyklí. Takže hadry do pračky, sebe do sprchy, itinerář všech věcí, které chci dořešit ve smyslu. Komu se mám omluvit? Omluvit. Co mám s kým dořešit? Dořešit. Kde jsem nesplnila sliby? Buď se omluvit a skartovat to, nebo to udělat, ale prostě mít za sebou čisto. Tahle ta věc vám dá takovej vnitřní pocit. To bude, jak když chodíte rok kolem skříně, okolo který si říkáte, já vím, že to musím vyklidit. Jo, dámy, která máte taky šatníkovou slepotu, to je to, když projdete kolem narvaný skříně a konstatujete, že nemáte co na sebe. To je šatníková slepota. Selektivní ztráta vidění. Tak já to taky mám. A teď jsem nějak objevila před pár lety feng shui a čistím, jak blázen, za chvíli doma v baráku už nebude vůbec nic. No. Tak kdybyste někdo chtěli ještě nějaký hadry velikost, tak 34-36, tak přijďte. U nás ještě furt je. Jo, tak nějak. Přijďte, na webu je adresa. Tak. To důležité je to udělání pořádku. Má to obrovský vliv na to, jak se člověk cítí a věřte tomu, že když třeba se s váma pokouší někdo manipulovat nebo jenom na vás v životě působí ten běžný každodenní stres a vy k tomu ještě si sebou nesete ten svůj batoh nedořešených věcí, to vám leží jak cihla na zádech. Kdo jste zkoušeli někdy chodit běhat, zkuste to sami a dejte si 20-litrovou krosnu naplněnou nevím čím a běžte znova. Jo. To je horor, to je obrovsky těžký. Jakmile vyčistíme všechny tady tyhle ty věci, obrovsky to pomáhá. Shrnu, co bylo doposavať řečeno. Tuška, papír, zázračné nástroje. To je prostě něco, s čím bohatě vystačíte. Kdybyste žádný jiný nástroj osobního rozvoje do smrti smrťoucí neměli, tak s tuškou a s papírem docela leda co vyřešíte. Jo? S tím leda přežít. Dokonce bez knížek. Pak budou knížky ještě. Sama jsem se o tohleto docela zajímala, protože mě zajímalo, jestli je rozdíl, když si udělám poznámku tuškou a když se ta poznámka udělá do klávesnice. A dostala se mi následujícího vysvětlení, protože já na tohleto nemám gebír, musela jsem se ptát někde, kde byli lidé, kteří tomu rozuměli. A dostalo se mi následující odpovědi. My, co jsme se primárně naučili psát ještě původně jako děti tuškou, tak u nás se v hlavě vytváří lepší, pevnější spoj, když zase uděláme zápis tuškou. Samozřejmě, že je stokrát lepší udělat si zápis do počítače, než si myslet, že si to budu pamatovat. No, tupá tuška si pamatuje víc než ostrá mysl. To je taková jako věc, kterou prosazuju. To znamená, ten zápis do počítače je rozhodně cennější, než snaha si to pamatovat. Ale ukazuje se, že pevnější spoj v mozku je pro nás, co jsme prvně psali tuškou, pořád ještě tady tou tuškou. Neumíme říct, jak to bude za 20 generací, když se třeba děti napřed naučí psát do počítače a třeba už ani tuškou psát nebudou, tak tam neumíme v tuhle chvíli říct, jestli to bude stejné nebo nestejné. Ale zatím za nás můžeme spolehlivě říct, tuška vám i víc evokuje tvořivou část mysli. To znamená, když si duchy přednášku, bylo by pro mě efektivnostně výhodnější, kdybych ji rovnou psala do počítače. Ale já vím, že lepší myšlenky dám, když to samé, co chci vymyslet, začnu čmárat na papír. A teď různě takový ty mapy a různě tady tyhle ty legrácky. Prostě když to píšu rukou, vím, že mi jdou lepší nápady, protože vím, že provokuju tím pohybem určitou část mozku, která na to líp reaguje. A hold to pak přepíšu do toho kompu, abych to někde měla a mohla si to sebou vytisknout.
Není to špatně, rozhodně tím nic neskazíte a je to pořád daleko bezpečnější, než snaha spolíhat na to, že si to všechno zapamatujeme. Takže furt je to dobrý, klidně pište do počítače, je to lepší, než ho nemít. Se zápisky, kum se spíš líp vrátí. Tak. Mně to třeba sedí, já jsem typicky ještě člověk na tušku na papír, ale nemám nic proti tomu, když třeba někdo má dobře zmáknutou technologii. Vím, že ty telefony mají spoustu aplikací a spoustu lidí třeba v tom umí dobře i plánovat spoustu věcí. Je to na vás, berte to tak. Třeba v otázkách efektivity je to jako, když si kupujete boty. Musíte si vybrat optimální botu na svoji nohu. Nebudete nikdy ořezávat nohu na tu botu, co se vám líbí. Teda já vím, že holky jsou trpitelky, oni vydržejí ledacos, jo. Já si pamatuju dobu, když jsem nemohla ve svým čísle sehnat boty, tak jsem zaklidně o číslo menší, ale chtěla jsem je. Tak to už nedělám. Jo? I tady mám teď na přezutí, protože v tomhle packa do domu nebudu. Ale v time managementu, v osobní efektivitě, v zvládání stresu tohle pravidlo platí taky. Nástroje mají sloužit mně. To znamená, budu přitesávat nástroje tak, aby sloužili a neubližovali mě a současně, abych si z toho opravdu vytáhla maximum. Takže když máte nějakou výbornou aplikaci, třeba na tím okousaným jablíčku, tak a sedí vám, no tak skvělý, vítězná strategie se nemění. Nechte si ji a rozhodně není důvod, abyste to měnil. Pokud ucítíte, že v určitou chvíli vám to třeba přestane vyhovovat, změňte to. A jenom protože někde nějaký lektor, trenér řekne, ale nejlepší je tohle. Ano, pro něj to může být pravda a nelže. Ale vy nejste on a on není vy. Každý z nás jsme trošičku jiný. Proto já jsem opatrná, aby to ode mě, když třeba něco doporučuju, aby to neznělo ode mě jako dogma. Je to švédský stůl. Nabízím, berte, na co máte chuť a zbytek nechte být. Kdo chce zežrat všecko, budiš mu to přáno. Jo? Ale rozhodně to nikomu necpu, protože si uvědomuju, že zrovna tady v té oblasti soft skills nebo v té oblasti toho osobního rozvoje si hold musíme všichni kupovat pasující botičky na ty naše nožičky a ne přitesávat sebe do optimální metody jenom protože je to zrovna in. Věřte tomu, že za 15 let bude in něco jiného a mě nebude bavit všecko předělávat jenom podle módy, co se teď zrovna učí. Najdu si něco, co bude vyhovovat mě a jestli si s tím vydržím až do smrti, tak klidně. Důležitý je, aby vám to vždycky fungovalo, aby ty věci nesly efekt. Nebojte se toho nebýt in. To přežijete. To je jedna z těch věcí, která patří sem. Jo. Nejsem dost in. Přežiju to? No přežiju. Můžu to vyřešit? Zastaví se móda jenom proto, že mě se líbily starý ačkový sukně z 60. let? Nezastaví, že? Jo. Prostě toto je jedna z věcí, tady to společenské mínění, ta móda, to, co je in, to, co se teď prosazuje, to je jedna z věcí, která běží mimo nás a my bychom se měli naučit jí trošku propouštět. Schnula jsem tuška papír, záležitost, která je evergreen a pár doporučení, které se týkají toho, jak se třeba nenechat vystresovat a půjdeme se podívat o kousíček dál. Jak jsem se vás ptala, jestli se třeba nebojíte, že by vám zakrněl mozek, tak to je ta druhá věc. My když totiž moc řešíme ty věci, které řešit nemůžeme, tak ta omezená kapacita toho mozku, která tam jako, nebo spíš řeknu, spíš energie, kterou máme pro každý den. Tady to už není až tolik jenom o mozku, ale o takové té životní energii, kterou máme. Víte, že jinak jsme nabušený energií třeba v 8, v 10 ráno, někdo jinak ve 2 odpoledne, někdo jinak v 5 a někdo jinak třeba v 10 večer a ještě je to u každého různý. Tak tady ten kýbl týdenní energie na něco spotřebováváme. A ve chvíli, kdy už jsme ho spotřebovali na ty neřešitelné věci, tak se spoustu lidí chytá u toho, že pak nemají sílu, ne čas, sílu řešit ty řešitelné. Vzpomínáte, jak jsem mluvila o tom papíru, kdy se ten člověk zaznačí, co jsou ty zelený a co jsou ty červený, ty řešitelný a neřešitelný? Mockrát jsem se s lidma bavila o tom, že jsou věci, které jsou ty pomyslně zelené, ty řešitelné typu. Já vím, já bych se měl tu angličtinu. Já vím, já musím začít cvičit. Tohle říká ten můj každý večer. Ještě za půl roku neudělal klik. Ale mluví o tom skoro každý večer. A včera jsme udělali dohodu, že teda spolu, on je flegmatik, on potřebuje spolunásledování, to znamená, teď budu i já, až se večer vrátím, jo?
tak se na mě vzpomeňte. No, vidíte, co to stojí, to udržet ty partnerské vztahy funkční. Tak, vrátím se k myšlence. Spoustu lidí říká, já bych měl a doplňte si cokoliv. A pak jdou na přednášku o prokrastinaci, což mimochodem není špatný nápad, Petr Ludvík tu bude brzo. Takže pak jdou na tu přednášku o té prokrastinaci, protože oni ví, že by měli, ale z nějakého důvodu to prostě nedělají. Jedna z odpovědí, ne jediná, samozřejmě tady uslyšíte spoustu věcí, co se s tím dá dělat, ale jedna z odpovědí na nás kouká tady přímo odsud. Pokud vám vaši efektivitu a potom později vaše nervy žere to, že neděláte to, co cítíte, že byste měli dělat, zvažte, jestli to právě není v tom, že nám tu energii rozleptalo přes den už něco jiného. A to je přesně ten stav věcí, já přemýšlím, jestli to můžu nějak namodelovat. To je takový to, kdy ten člověk přijde večer domů a teď jako ono je třeba, já nevím, 8-9 večer, to ještě jako není, že se jde za 5 minut spát, nebo tak aspoň u většiny lidí, ještě nějaká ta hodinka bude, to znamená, co se týká nějakého plánování. Ti lidé prokazatelně 1, 2, 2,5 hodiny mají čas. To není o čase, to je o energii. Oni dojdou a jsou v tomto stavu. Angličtinu. Ekonomii. Kliky. A omezí se na tyto kliky. To je přesně tady to je ta retikulární formace v tom mozku, která už jen kliká. Vegetativní stádium bytí. Srdce bije, plíce dýchají a to je vše, co se v tom těle děje. Jo, zbytek je prázdno. Pánové, teď přesně ví, o čem mluvím. To je ta box of nothing. Jo, taková ta oblíbená, ta krabice s ničím. To holky nemají, nad tím holky nepřemýšlejte. My to máme jinak v té hlavě. Jo. My v té krabici vždycky něco máme. Tak. Někdo viděl přednášku, tak se směje. Tak, podstatné, co se tohoto týká, je, že my potřebujeme pracovat s tou energií tak nějak rozumně. Ono nejde jenom o to, jestli na to mám večer ty 2 hodiny nebo nemám. Ty lidi chodí na ty kurzy a říkají, ale jo, já ty 2 hodiny mám, mně se nechce večer už. A to je ono. Mně se nechce, protože už nemám tu sílu, protože už opravdu byla ta energie spotřebovaná. Tak, a co můžeme udělat s tím, abychom ji nespotřebovávali? Já tady promítnu tohleto. Tohleto znáte, to není nic, co by bylo z mojí hlavy. Kdo jste četli knížku 7 návyků vysoce efektivních lidí, tak to je z toho, Stephen Robert Covey. A to je přesně o tom tady tenhle grafík, kdy to červené pole, to jsou věci, které můžu já teď tady bezprostředně ovlivnit. Za každého z nás. Každý z nás má nějaké svoje to červené pole, okruh působnosti. To, co můžu teď bezpodmínečně ovlivnit. Prosím, netahejte si tam věci, které byste hypoteticky mohli ovlivnit do dneška za 10 let. Netahejte si tam věci, které by někdo jiný mohl třeba ovlivnit, ale vy nemůžete. Tam patří to, co vy můžete svou nějakou činností, svou nějakou aktivitou ovlivnit v současné době. To jsou věci, na které stojí za to se absolutně zaměřit, protože tam se může něco změnit. A všechno to ostatní, co vás třeba i zajímá, řekněme třeba i trápí, ta politika trápí spoustu lidí, to jim není jako ukradený. Dokonce i některé zdravotní věci patří až úplně do té modré oblasti. Že je to trápí, ale ona ta věc třeba v danou chvíli je opravdu neřešitelná. Že bude řešitelná až za čas, nebo řešitelná nějakým, já nevím jakým způsobem, teď není. Tak to je to modré pole. Naše vlastní děti tam patří, naši vlastní rodiče tam patří do toho modrého pole. Kolik z vás mělo někdy trošku tendenci napravovat rodiče? No, jen se přiznejte. Jo. Mě už to pustilo. To je normální. Skoro každý se o to pokouší. Rodič se pokouší ovlivnit dítě se od určité doby pokouší ovlivnit rodiče. Většinou je to obojí marné. Čím zralejší osobnosti, tím víc se nechají toho druhého jako si svobodně vyvíjet a daj si pokoj. To je krásný základ zdravých vztahů. A teď, co mi bývá vyčteno, jakmile tohleto jednou promítnu? Takže seš takovej asociál, že ty děti v Africe jsou ti ukradený? Otázka zní.
kolik já teď můžu ovlivnit, aby se dětem v Africe líp žilo? Pokud bych byla lékař, mohla bych jít třeba k Lékařům bez hranic a řekněme, že můj okruh působnosti by vypadal takhle. Můžu se sebrat a jedu bojovat s ebolou přímo tam někde do centra. Tam můžu. Pokud jsem Hanička Ondrušková, která opravdu jako doktor by asi byla marná, tak můžu udělat jiné své osobní to nejvíc. Každý z nás bude mít to své osobní to nejvíc někde jinde a to je v pořádku. Takže asi pro mě to bude, že těm Lékařům bez hranic třeba pošlu peníze, což není špatný nápad, to taky jde. Nebo si vymyslím něco jiného, pošlu kozu, nebo já nevím, jak to byla ta akce, pošlu kozu do Afriky. Třeba to pomůže. Můžu si vymyslet něco jiného, co teď pro mě bude jako to něco. To znamená, já můžu část toho problému, tady, že to takhle řeknu, vykousnout z něj ten kousíček, který ovlivním. Ale ten zbytek nechávám být a nechávám být i to, že mi někdo řekne, seš asociál! Kdybys nebyla, tak tě to trápí. A jsem asociál tím, že budu řvát do piva, jak ta situace politická je hnusná. Komu tím pomůžu, když to udělám? Kdo na tom bude lépe, když toto provedu? Bude na tom líp ten, co to slyší a řve se mnou? I jemu jde do krve kortizol a adrenalina tomu nepomáhá. Jo? Když si společně zanadáváme, zdá se, že nám to pomohlo. To je jakoby takový ten krátkodobý pocit, že máme společného nepřítele, ale věřte tomu, že to nefunguje. Rozhodně ne dlouhodobě. Rozhodně se nám pak může zvýšit to, čemu se říká alostatická zátěž, tedy chronická hladina toho kortizolu a toho adrenalinu v krvi. A věřte tomu, že to teda zase rozleptává tělo, pokud ne sebevědomí, tak tělo rozhodně. A způsobuje to spousty a spousty a spousty nemocí, mimochodem degenerování mozku. Kdyby nic jiného, tak aspoň degenerování mozku. Ale potřebuji vždycky zapřemýšlet. Fajn, jsou věci, které mě na světě štvou. Koho z vás cokoliv na světě štve? Nějaká věc. No a první ruka nahoře. Spoustu z nás štvou některé věci. Já bych asi taky byla raději, kdyby se nekradlo, nevraždilo, kdyby nebyly ty válečné konflikty, o kterých jsme se tady bavili na začátku, kdyby lidi neumírali na hlad, kdyby lidi neumírali na nemoci, které nemuseli být. Taky bych byla samozřejmě radši, ale potřebuju si uvědomovat, že tím, že se budu celá koncentrovat na ty hříchy světa, jak ten svět je prohnilej, tak sobě zničím postupně játra, ledviny, zdegeneruje mi mozek, adrenalin mě postupně sežere. To znamená, sebe zničím, výborně, ale ještě tím pomáhám ničit ty ostatní, kteří se mnou šerovali negativní emoci. I jim zvyšuju tu alostatickou zátěž. To znamená, já tím nikomu nepomáhám, že se nad těma věcma rozčiluju. Co bych musela udělat, aby to někomu pomáhalo? Bingo. Musela bych přinést nějaké řešení. Musela bych aspoň miniaturní kousíček toho problému vykousnout a začít s ním něco dělat. Jo, to je věda. Makat. Můžu to zkusit, ale může se mi stát, že to bude v tom modrém poli. Jo, já jsem tímhle přesně začínala. Že jsem zkoušela lidem vysvětlit, aby se jako nerozčilovali nad spoustou zbytečných věcí. A pak jsem pochopila jednu věc, kterou mi jeden můj trenér říkal tisíckrát dokola a ten mi říkal, Haničko, ty máš na starosti sebe. A tohle to mi opravdu zopakoval tisíckrát a na takový jako 1058 jsem to možná i pochopila. Tam byl dotaz, že jo? Tak. Tohle to je výborný dotaz a děkuju za něj a hned se na něj vrhnem. Kdo tohle řeší taky? Že si nejste jistý, kde ty věci, kde ty kruhy mají pomezí? Bingo, bingo, výborně. Tak, teď si budeme říct něco o semaforu. Jo, zelená, oranžová, červená. Tohle je totiž něco, co nám dělá absolutní většině problém a tím bude i reagováno na ten podnět s tím rozhodováním. Zkuste si tam teďka představit, že za mnou svítí semafor. Opravdu ta zelená, oranžová, červená. Doufám, že to říkám takhle. Svítí to tam v tomhle pořadí. Jo. Už si dovedete představit, proč jezdím tím MHDčkem. Jo? Cítíte, jaký se máte řidič? Já jsem doteďka schopná se zamyslet, jestli je to spojka brzda plyn nebo naopak. Jo? Takže, jak je to s tím semaforem?
Když o nějaké věci máme naprosto jasno, že tohle ano, jo? Svítí na semaforu zelená. Máme s tím někdo problém? Je nějaká věc, o kterou vás například někdo požádá, vy cítíte, že to chcete udělat, máte z toho vyloženě radost, na semaforu svítí zelená a jdete to dělat. Cítíte, že je to úplně bez nervů, žádná emoce se neblokuje, žádný stres nevzniká. Teď pojďme skočit na druhou stranu spektra. Svítí červená. Tak tohle ne. Například přichází váš zaměstnavatel, který vám zadává úkoly a říká: Maruško, to máš Kalašnikov, vidíš tam toho chlapa na druhé straně? Tak toho sejmi a dělej, ať ti neuteče do podchodu. Já to schválně extremizuju, ale je vám jasné, že i když jinak třeba šéfa poslechnete, když vám zadá extra tabulku, extra práci, ono už je pátek 7 večer, no ale to se musí, šéf to chtěl. Kdyby šéf přišel, takhle jsem vrazil ten Kalašnikov a řekl, dělej, ať ti neuteče. Tak předpokládám, že u majority z vás by se na semaforu objevila červená a byli byste schopni říct, tak to mě radši zap, to mě vyhoď z práce, to si dělej, co chceš, ale tohle já neudělám. Je to dost jasné? Tam svítí červená a není to problém, tam stojíme naprosto pevně, ať nás třeba zabijou, tohle já dělat nebudu. A teď jsou tam ty oranžoví. Mluvila jsem na toto téma jsem mluvila přesně na přednášce o tom říkání ne. To je totiž stejný téma, to je totiž problém rozhodování. To není vůbec otázka, jestli říkat ano, jak říkat ano, jak říkat ne, jak říct nepříjemný sdělení, že třeba chci někoho odmítnout. To je furt stejná problematika. Jakmile mi to tam svítí oranžová, to znamená, no jako, já jako nechci, ale mám pocit, jako že bych asi měla z nějakého důvodu. Tak tady ta oranžová, to je ten hnus, to je ten pocit toho roztrhání a to je to, co v mozku je jedna asi ze 4 nebo 5 činností, která spotřebovává absolutní majoritu energie. Teď jede kyslík, teď jede glukóza, teď vám všecko vypne a všecko se soustředí jenom na tenhle ten rozhodovací problém. Tak jako jo, nebo ne, nebo já nevím, tak ten blbino. A když mu řeknu, to co bude, já? Cítíte, jaký je to hnus? Kdo jste tohleto zažili, tady ten na půl plotu? Na to existuje jediné možné řešení. Když jsme na půl plotu, my tu pitomou oranžovou potřebujeme s tuškou s papírem, doporučuju. S tuškou s papírem sednout a v klidu rozmyslet a rozříznout tu oranžovou na ty zelený. Dobře, ten úkol se mi třeba od šéfa nelíbil, protože je pátek 7 večer, ale já jdu a udělám to, protože tuhle práci chci a mít tu práci je pro mě v tuhle chvíli tak důležitý, že nepiskuju a makám. A je to zelená a ze zelenou nejsou problémy. Nebo se rozhodnu, že z téhle věci už udělám jasnou červenou, protože to příbuzenstvo po mně chce skládat uhlí už po 358. A jestli já tomu jednou neudělám přítrž, tak tam nakonec budu drhnout v okna a čistit záchody a já nevím co všecko. A to jim na to snad radši někoho najmu, než abych tam takhle chodila blbnout. A v tu chvíli zasvítí jasná červená a mám naprosto jasno v tom, že tohle dělat nebudu a jdu si s nervama lajznout s tou krajní odvahou, si jdu lajznout ten nepříjemný hovor, kdy to jdu nějakým způsobem, pokud možno co nejmoudřej, co se týká komunikačních dovedností, zmáknout s těma lidma. Nesmím tam nechat ty oranžový. Oranžová není činnost. Oranžová je hnusný emoční stav, který nemá ani takové to jodu dělat, to znamená, není tam ani ta akce a není tam ani to zastavení té akce, ne, tohle dělat nebudu. To je to, že jsem na půl plotu, vlastně se nic neděje, paralýza s analýzy, jo, takový, tak mám nebo nemám, a když tam mám, a když nemám, a já nevím, já si nejsem jistá, mám to vyhodit tu Alenku, nebo ji nemám, já třeba si ještě někdy vemu, tak já ji tam ještě nechám. A takhle tam ta Alenka bude ubírat moji energii při každém pohledu do té skříně a vydrží se tam klidně další 3 roky. A při každém jednom pohledu
tím směrem, mi ukousne malinký kousek mojí disponibilní energie. Ty nerozhodnuté věci ve vašem životě jsou přesně ty žrouti energie a ať už se to týká věcí, o kterých si nejste jistí, jestli je máte řešit nebo nemáte řešit, nebo jestli jsou to věci, u kterých jste se nerozhodli, jestli tomu člověku na to řeknete ano nebo ne, nebo jestli je to jakýkoliv jiný rozhodovací problém, tak tohle je právě to velikánské nebezpečí, že tady ty věci na půl plotu, ty, co jsou přesně na tom pomezí, potřebují být rozhodnuty. Je to úplně stejný případ, o kterém jsme před chviličkou mluvili, když jsem říkala, prosím vás, vyčistěte si, co s kým máte. Vraťte ty věci, omluvte se, co jste zvorali, nějakým způsobem těm lidem vysvětlete, pokud pro ně už něco neuděláte a radši jim řekněte, že to neuděláte, než abyste je dalšího půl roku natahovali a aby vám bylo špatně, kdykoliv vy vidíte jejich číslo na displeji, když vám volají. Mamu to brát, ježiš, on se zase bude ptát. To je strašný žrout energie. My si skoro nemůžeme dovolit, zvlášť pokud máte náročnou práci nebo někde máte náročný stresory. My si nemůžeme dovolit ten luxus stát na půl plotu. Dám vám jednoduchý primitivní příklad, jak se lidi strašně nesnáší rozhodovat. Doma jsme uklízeli, jak jsem říkala, takový to feng shui, moje bláznění, to bylo něco, jo? Takže to tam lítaly ty věci nebývalým způsobem. No a teď došlo na jednu krabici, zhruba takto velikou, a tam byly ty všechny poctivě upirátěný filmy před mnoha a mnoha lety, ještě s těma upirátěnýma bukletama, to znamená opravdu jsme na to nakoupili ty plastové krabky a někde jsme na barevné tiskárně tiskli do toho ty buklety a měli jsme ty lightscribeový DVDčka, aby jsme jako měli i ten potisk na tom. A takhle tam byla celá ta krabice těch filmů, který dávno máme někde doma na nějakých externích diskích. To znamená, ta krabice už na nic nebyla a kdyby člověk tomu neměl emoční vazbu, tak udělá tohle. Otevře popelnici a takhle to přemístí. Technicky vzato úkon na 4 vteřiny. A když jsem to navrhla před svým drahým, který se podíval na tu krabici a teď mu tam vyvstaly ty desítky hodin toho vypalování, pirátění, jo, jak seděl u toho torrenta, někde to tam postahovával před těma x lety. Teď se na to podíval, vzpomněl si, jak ostříhával každou tu A4, když mu to vyjelo z té barevné tiskárny. V žádném případě, říkám, no a co s tím chceš dělat, když ty všechny filmy už dávno máme? Tak to dáme do sklepa a odsuneme rozhodovací problém. To už teda nedodal, to už jsem si dodala já, že? Odsuneme rozhodovací problém. Můžem jednu otázku, trápilo ho to, že tu krabicu mal tam? Alebo vás to trápilo? No. Mně to trápilo rozhodně víc, ale je fakt, že si myslím, že jsme byli oba tak nějak, jako že jsme byli schopni si o tom promluvit, že jeho zastrápili moje krabice se starýma tanečníma botičkama. Takže věřte tomu, že jsme měli spousty věcí, o kterých bylo potřeba se pobavit, ale oba, jeden i druhý, jsme si mohli navzájem obrovsky pomoct tím, že jsme si mohli na těch věcech, na těch křížových věcech, na těch CDčkách a já na těch botičkách, dokázali jsme si uvědomit, jaký je pocit toho druhého a proč se těch věcí nechcem vzdávat a proč máme třeba problém některé věci opustit. A víte, že věci, které už vlastně by měly váš život opustit, protože oni už třeba účel splnili, už cítíte, že to na nic není, že už tam jenom je jakýsi energetický blok, že jako, ale to bylo, no, to jsou starý bačkury, oni jsou teda prochozený už 7 roků a teď už se na něco 7 roků jenom koukám, ale já jim tenkrát dala jméno. A teď to nemůžu vyhodit. No a myslím, že teďka asi víme, holky, jo, teď oslovuju speciálně holky. My víme, že tady tyhle ty věci děláme a přesně tyhle věci máme. A tohle je potřeba občas jako propustit, nechat ty věci jít. Jo, jo, vybavila se ti taky něco? Já to lifruju. Lifruješ? Zaplať pamu, za to máš to překonaný. Tohle všechno je o té otázce toho rozhodovacího problému. Nám se prostě nechce do toho nepříjemného rozhodnutí. Jediné, co na to můžu doporučit a co mě osobně funguje. Když vím, že se s nějakou věcí biju, že je to přesně takový ten, ta oranžová na pomezí, tady to pomezí mezi červeným a modrým kruhem, sedám ideálně s tuškou, s papírem a přemýšlím. Zkusím se zastavit a přemýšlím si nad těma věcma. Tak co, Haničko, o co ti jde? Což je vlastně ta metoda toho nadhledu? Jako o co mi tady jde, jo? O co jde?
Bude mi něco chybět? Z čeho mám strach? Kde je ten můj blok? Teď jsem viděla, jak s tím chlap pracuje na firmní úrovni ve velikánské firmě, která zpracovává ocel. A oni tomu zjednodušeně říkají metoda pěti proč. Když se pětkrát za sebou zeptáte proč a proč a proč a proč a půjdete do hloubky, tak na to obvykle dojdete. Já jsem to sice takhle nikdy nepojmenovávala, ale používám to leta. Tak co? Proč se bojíš to vyhodit? No, protože by se to ještě mohlo hodit, jo? A proč si myslíš, že by se to mohlo hodit? Jako, že už se to přestane prodávat? Nebo že na to nebudeš mít peníze si koupit něco za dvacku? No, ono je to nějaký takový dřevěný udělátko, od čeho už nevíme. A máme tady taky plastový udělátko a už vlastně nevíme, od čeho ta plastová věcička je. Ale to by se mohlo někdy hodit. Jo? A na co? A kdy? A k čemu? No to právě nevím. Když to rozkódujete, většinou zjistíte, že jsou tam zasunutý strachy, že jsou tam skované emoce. A to bývá ten důvod, čeho my se vlastně bojíme, proč tam máme ty oranžové plochy. Zkuste je někdy pojmenovat na hlas. A to je zase jedna z dalších metod, která vyloženě vychází z té neurologie. Jakmile věc pojmenujete, jakýkoliv stresor, jakoukoliv negativní emoci, jakmile jí dáte jméno nebo dokonce vysvětlení, ten limbický systém, ten střední mozek, který vám spouští poplach, okamžitě musí přesměrovat svoji činnost. Berte to tak, jak máme ty tři díly mozku. Jeden je ten mozkový kmen, to je ten prehistorický mozek, pak je tam ten střední mozek, ten limbický systém, to jsou ty emoce, a pak je tam ten neokortex, ta šedá kůra mozková, to je jako to, co my za tím čelem považujeme za to něco, protože jsme si sami sebe vědomi a tam je ta racionalita. Tak oni nějak mezi sebou musí šerovat tu energii. Jedou de facto, řekněme, jakoby na jednu baterii. A teď ta baterka se musí rozhodnout, kam bude dávat víc. A speciálně ty poslední dvě části, ten limbický systém a ten neokortex, oni mezi sebou soutěží o jeden stejný zdroj, o tu glukózu a o kyslík. To znamená, oni, když mezi sebou začnou válčit, tak jsou jak houpačka. Když v jednom místě přibyde, v druhém místě ubyde. A naopak, když v jednom místě přibyde, v druhém ubyde. No a když se nám zbouří ten limbický systém, to může být ten okamžik. Moje CDčka! Moje CDčka! Víš, co to bylo? Hodin práce! Tak v tu chvíli není nad to, než když rychle zlomíte tu houpačku, seberte limbickému systému kyslík a glukózu tím, ne, že se přiškrtíte, to nebude fungovat, přesměrujte tu energii okamžitě do toho rácio, do toho prefrontálního kortexu, tím, že si například tu věc pojmenujete. Jakmile věci pojmenováváme, jakmile věcem dáváme vysvětlení, to jsou procesy, které se odehrávají právě za čelem, tady v těch předních lalocích. No a když začnete přemýšlet, jak se jmenuje ta emoce, kterou teď právě prožívám, co se ve mně děje, proč já vlastně teď cítím to, co cítím, už jenom, že tohle dělám, tak okamžitě přesměrovávám tu energii na ty racionalizační procesy a je to za mnou. Ten limbický systém jsme mu připli, jako zapli, utli kyslík a hotovo. V tu chvíli on musí sklidnit. Kdybyste se tím někdo chtěli do hloubky zabývat, tak tam spíná různá část těch center, má to ukrutně dlouhý jako názvy, jak se to všecko jmenuje. A tady tyhle ty dlouhý názvy označují části mozku, které v určitou chvíli se pínají a odpínají a různě se mezi sebou přepínají. A to důležité z toho je, když to zjednodušíme na ultimo. Tak buď to dostanou kyslík a glukózu ty emoce, nebo dostane kyslík a glukózu ta racionalizace. A já jsem se naučila sama pro sebe okamžitě používat některé tyhle ty věci na zvládnutí těch silných emocí, na zvládnutí silného stresu. Pokud byste chtěli nějaký příklad, jak se to dá použít, představte si, že třeba si vás někdo s někým splete, ale to vy ještě nevíte, jestli si vás splet a začne na vás řvát. Ty krávo, mama, co jsi to udělala, to jsi tam neměla. A teď je třeba ve druhých dveřích, jo? To nemusí být jako správně, ale ten člověk začne řvát. Je velice přirozené, že když na nás takhle někdo by třeba vystartoval a začal řvát, tak nám to tu hladinu stresu a emocí opravdu vybudí. Co s tím děláte, kdybyste se s něčím takovým potkali, kdyby se do vás někdo pustil? Prosím? Nebrat si to osobně. Jak to zařídíte, abyste to dokázala nevzít si to osobně? To už je těžší, že jo? Prosím? Neřekl moje jméno, dokud mě neosloví, tak si to neberu osobně. Tak a teď si představte, že řekne Maruško. Jo, třeba, a bylo by to náhodou zrovna vaše jméno. Dobře.
Tak, on může myslet jinou Marušku, ale teď on mě oslovil. Mně se to stalo na Andělu, to jsem na jedné přednášce už vyprávěla. Takhle si přecházím přes ten tramvajový koleje a teď se stalo, že tam, jak jezdí směrem na Barrandov přes ty tramvajový koleje, jak tam takhle jsou ty koleje a není tam cesta, auta tam nejezdí, tak když jsem viděla, že nejede tramvaj, tak jsem prostě šla a teď zahleděná do nějakého svého světa a najednou tudy projíždělo policajský auto a toto smí vzít přes ty koleje, protože měli zapnutý majáček a já jsem se nedovtípila, že tam zahnou. Takže to tam vzali a nutno říct, že jsem musela jako popoběhnout a že jsem teda jako cítila ten vítr za zadkem, jak teda proběhli, jo, jak projeli. No jo, jenomže já o vteřinu později už jsem o tom incidentu nevěděla. No tak jsem popoběhla, taky mě neubilo a jdu dál směrem jako na most, směrem jako ke Zborovský. A už jsem byla o 50-100 metrů dál a najednou přistoupí ke mně člověk a řve. Ty krávo, měli tě přejet! No v tu chvíli, co to se mnou udělalo, já jsem jako se snažila, jak jsem nacvičená na ty svoje vlastní metody, co doporučuju, tak jsem se snažila napřed položit otázku, protože jsem nacvičená, že ve vyhrocené situaci dát tam výrok. A ty mě to... To nebude fungovat. Výrok není úplně dobrý, tak jsem se snažila jako položit tam nějakou tu otázku. Sice to bylo v tu chvíli totálně trapný, naprosto debilní, protože jsem nic chytrýho v tu chvíli nevymyslela, ale aspoň otázka a ona pomohla nahrabat mi čas. To bylo to, co jsem nutně potřebovala. Tam potřebujeme cirka půl sekundy až sekundu, abychom si to v té hlavě nějak zpracovali. Takže já jsem položila stupidní otázku typu, vy jste asi naštvaný, že? Neříkám, že to bylo chytrý, ale dalo mi to ten nezbytně nutný čas. Tam v tu chvíli za mě naštěstí reagovala automatika, že tam má padnout otázka, takže mi tam jel ten můj automatismus, bohužel jako nic dalšího ne. A díky tomu jsem nahrabala nezbytnou půl vteřinku na to, abych se mohla začít soustředit na přesměrovávání pozornosti. A vzpomeňte si, jak jsem vám říkala o tom, že ten mozek v té frontální části vezme jenom 7 plus minus 2 podněty. Od 5 do 9 podnětů. Tak mám nacvičeno, že když se tak jako useberu, aby mi to začalo trochu myslet, tak přesměrovávám v případě třeba agresora pozornost na jeho neverbální komunikaci. To si můžete vybrat, na co ji přesměrujete, to vám necpu, to je zrovna můj systém. Tak tím, že to občas učím, tak mě to docela baví. Takže já se začala soustředit, jak se pánovi chvíje podbradek a pravá ruka, když křičí. Což mi hodně moc pomohlo, protože když se začnete intenzivně soustředit na některé ty podněty, tak oni už se vám do té mysli třeba nezvejdou ty jiné, jako bejt uražený. To už se tam prostě nevejde, to z těch 7 už nedáte. Máte tolik práce vnímat neverbálku toho člověka, abych ho tak jako stihla naskenovat, zatímco na mě řve, že už se nestihnu urazit, naštvat, bejt ve stresu, protože už se to do té hlavy nevejde. To je bezvadná metoda, na to nepotřebuje člověk být Sokrates a nemusí mít tak super zmáknutýho sebe sama, že jako... Já miluju lidi, tak se neurážím. Oni to se mnou myslí dobře. Já tam ještě nejsem, až budu, za takových 20-30 let budu vám signalizovat, ale zatím ne. Mě to v tu chvíli, já jsem úplně vážně přemýšlela o tom, jak bych se ho vychutnalo, ale věděla jsem, že to se nedělá. Jo, tak jsem úplně cítila, jak to tam ve mně hupslo, jak jsem spadla na takovým tom emočním rozhraní, jak jsem chtěla udělat všechno špatně. Úplně jako na vteřinu ve mně byla taková ta slast toho a teď bych mu to natáhla. A jak učím tu komunikaci, bych se ho rozebrala. A pak jsem si říkala, brzdí Ondrušková, to je fuj, to se nedělá. Polož otázku. No, chcem. My tomu člověku chcem pomoct zvýšit jeho uvědomění, ne si spadnout spolu s ním, že jo? Můžu, až se mi bude chtít. Ale koho tam mám prvního na starosti? Koho v téhletý krizový situaci mám prvního na starosti? Sebe. A to je tolik práce, že už skoro nic jiného nestihnete. Jo? Tam už je tolik práce si toto vyřešit, že jako když vám ještě zbyde čas na páchání dobra, tak si nějaký páchejte, ale většinou už se tam jako člověk nedohrabe. Takže já jsem měla taky spoustu obtíží sama se sebou, aby ve mně nebyla chuť se mstít a říkat něco hnusného, to bylo nejtěžší. Abych tam vrzla nějakou tu stupidní otázku jakoukoliv. Abych si tam poradila s tím, že musím přesměrovat pozornost na nějaký smysluplný věci, ne na nesmysluplný věci.
A tohle byl jeden ze způsobů, kde jsem vlastně využívala toho, jak funguje mozek. Musím sebrat limbickému systému, který právě řve. Dej to dětkovi sežrat! Jo? Bojuj! Tak ten limbický systém potřebuji jako upozadit, aby mi tam nehlásil tyhle ty kravoviny. A současně potřebuji startovat nějaký ten racionální systém, který mě zachrání. Můžu zeptat, tam to je koš na odpadky? Já si ho půjčím. Jo, je to dobrý, já jsem se bála, že to bude těžší. Já vám něco ukážu, kdo už jste to ode mě někdy v životě viděli, prosím vás, nic neprozraďte, ať v ostatním neskazíte srandu. Ukážu vám něco, co se v praxi doopravdy stalo, vyprávěli mi o tom lidé, co přímo bezprostředně u toho byli, co máme ještě? Nebo už jsme došli? Jo, takhle. Já si to klidně vemu sem potom, jo, ať tady nedělám nějakou ostudu moc. Jo, děkuju. Tak. Tenhle příběh ukazuje použití té metody zvládnutí stresu a zvládnutí emoce v praxi. Obdivuju toho člověka, co to takhle zvládl, hrozně se mi to líbí, je to pro mě osobně velikánskou inspirací, takže tenhle příběh cpu kamkoliv můžu, protože chci, aby lidé viděli, jak ty věci můžou fungovat, když je někdo má dobře zmáknutý. Vyprávěl mi to jeden bývalý policajt. A ten říkal, že když ještě sloužil kdesi v Humpolci, takže tam zažil úžasnou situaci, kdy zvládali agresora. A teď, že jo, ten agresor je jeden z těch, kteří jsou na pomezí. Ty chudáci policajti neměli v tu chvíli moc jako šancí, když je volali, že na ulici je tam agresor, že tam ohrožuje lidi, tak oni ho nemohli takzvaně neřešit, že jo. Oni tam museli ho v tu chvíli řešit a věřte tomu, že to asi nebylo úplně snadný. Chlap tam řádil, zuřil, ohrožoval lidi, přijela tam výjezdovka, nebyli schopni s chlapem nic rozumného dělat, tak ho aspoň povalili na trávu. A to neměli dělat. On se jim do té trávy jako zakous. A teď oni s ním ale nemohli hnout, že jo? Když už tam byl takhle jako zarytej těma rukama tohle sto. A teď víte, jako, jak ten člověk je silný, když je vzteklej, to je neuvěřitelný. Tak on tam byl jako zarytej. A oni věděli, že ho tu nemůžou prostě jen tak odjet a nechat ho tam, aby když tak ohrožoval případně další lidi. Zkoušeli ho z té trávy zvednout. Ne, prostě. Už tam byla druhá výjezdovka. Nic. Pět chlapů policajtů v obrovských páčilo toho agresora z té trávy. Nic. Nakonec se zabejčili a prostě ho odtud vytrhli. I s kořenama té trávy. Takže chlap v každý ruce dřímal obrovský ten drntý trávy i s tou hlínou a se vším tímhle ctím. A teď, že oni ho potřebovali nacpat do toho auta. Jenže oni si to musí kluci vysávat sami, takže bylo jasný, že si to nechtějí zahnojit. Tak se snažili mu to jako nějak vyndat a to byla scéna z amerického filmu. Když mu na ty drnitý trávy šáhli, že mu to jako vyrvou. Ubližou nevinnýmu a pokradej mě, berou mi moje peníze, kradou, policie krade. No, scéna z amerického filmu Hadr. A furt držel ty drny trávy a ty kluci už to vzdali, jako na to neměli nerv, jo. V tu chvíli se rozhodli tohle vyvěsit, radši budou vysávat, než se tady s ním takhle hádat a dělat tam teatr, ono to bylo uprostřed noci mimochodem, než tam tohleto podstupovat, nic. A v tu chvíli taky už věděli, že nejedou na služebnu, ale do blázince. Protože to bylo jediné, co je napadlo. Oni nevěděli, co s ním, takže ho holt svěří nějakému odborníkovi. Odjeli tam ty dvě auta, z jednoho auta letěl chlap, aby spravil chudáka psychiatra o tom, co mu tam vezou, aby trošku se tam ten nervově nachystal. A v ostatní rvali zase nešťastného toho agresora, zase rvali ven z toho auta, aby ho dostali na tu pohotovost. No a ten chudák chlap, ten policajt, co vyběhl, teď najednou uviděl toho psychiatra a celý selek, protože tam stál křehkej, jemnej, drobnej psychiatr a teď oni viděli, jak pět jich rvalo toho agresora, neuměli si s ním poradit. Teď ten tam řval, že všechny vykuchá, zabije, rozpádá. A teď oni si představovali, jak tam tohle chlapa nechají tomu jemnému drobnému psychiatrovi, že to jako nemůže dopadnout dobře. Takže teď přemýšleli, co se s tím bude dít. No dorvali ho tam silou mocí, někde ho tam posadili. Chlap řval, že vykuchá včetně toho psychiatra všechny na jednu hromadu. Ten psychiatr se na něj takhle kouká. A ještě jak ho vtáhli, tak se ptal, co to má za bordel v těch rukách.
A on říká, no to je nějaký prostě trávu nebo co je to. A on to nechce pustit. A řve, že ho krádají nevinnýho a že ubližují nevinnýmu a že mu krádají jeho peníze. Dobrý. No, asi sám si říkal, že tohle to tam ještě neměl. A když ho tam konečně dostali, tak ten chlap zatímco řval, že ho podřízne, tak psychiatr evidentně pracoval s tou substitucí v mozku a říká, dejte si to do trezoru, tady se děsně krade. A to je vítězství racionality nad fyzickou silou. Vracím poctivě, děkuju. Mě to fascinuje. Ten člověk byl schopný přepnout svůj mozek místo toho, aby se stihl urážet. Já ti dám ty hajzle, počkej, co odejdou policajti, já ti píchnu sedativ, ale ty budeš. Jo, a pak mu to dám, až bude pod sedativama. Zatímco, když se urazíme, když nás ta emoce veme, tak v tu chvíli opravdu ztrácíme tu schopnost nějakého kreativního řešení. Tak když ten člověk dokáže se udržet, co se vám pro boha vybavilo, já mám úplně hrůz, když vás vidím, jak se takhle smějete. Jo, tak, tak to je dobrý. To je dobrý. Ten vtip říkáme po druhý a smějeme se znovu. Jo, jo, jo. Tak to je dobře. Takže ve chvíli, kdy ten psychiatr se soustředil na to, co má ten člověk za problém, jak se chová, jaké jsou tam symptomy. On celý svůj mozek z toho limbického systému přepl zpátky na to ratio, tomu spotřeboval veškerou disponibilní energii, aby si vlastně udělal tu diagnózu. Už neměl čas se urážet jako, já ti dám těho zle, počkej, až oni odejdou. Jo, a ty budeš nadopovaný nějakým tím uklidňovákem, počkej, až budeš pod rohypnolem. Jo. On neměl čas a prostor se naštvávat, urážet, vstekat, protože všechna jeho energie byla spotřebovaná na stanovení diagnózy a řešení. A v tu chvíli byl schopný přepnout se ze svého postoje do postoje toho člověka. Já můžu tisíckrát tvrdit, že jsou to drny trávy, ale jestli pro toho chlapa jsou to jednou jeho peníze, tak jsou to jeho peníze. S tím se nedá nic dělat. A moje veliké doporučení, prosím, přestaňme dělat tu chybu, že budeme každého druhého člověka cejchovat jako minimálně malýho Sokrata. Když ten člověk je naštvaný, když je pod emocí, nemusí to být blázen na to, aby tvrdil krávovinu. Kolikrát jste se sami chytli, že když jste byli vyvstekaní, tak jste tvrdili něco, co jste pak uznali, že teda nebylo zrovna dvakrát chytrý. Chytli jste se u toho někdy? Ježiš, já bych se musela hlásit oběma rukama a ještě nohou. No, ale pak by se mi jako těžko v té sukně stálo. Jo? Takže podstatné je, děláme to všichni. Každý z nás, když jsme naštvaný, tak občas jednáme neúplně chytře. A pojďme s tím druhým člověkem tak trošičku jednat, jako bychom se snažili porozumět tomu, že každý máme tak trochu právo být chvíli blázen. To je v pořádku. Můj jediný úkol, když tam mám někoho, kdo je pod tím adrenalinem, což ten agresor evidentně je, že jo? Tak ve chvíli, kdy mu tam opravdu v těch žilách koluje čistý adrenalin a ještě k tomu ten kortizol, tak v tu chvíli prostě rozumně jednat nebude. Zkoušeli jste se někdo někdy dohodnout s opilým? Jak vám to šlo? Já vím, že u nás na Moravě se razí teorie, že se máte ožrat s ním, ale já bych to nedoporučovala. Jako je to jedna z možností, ale pak musíte střízlivět oba. Teď vážně, víte, že jediná možnost, jak se na něčem důležitém domluvit s opilým, je prostě počkat, až vystřízliví. Je tohle to nad nebe jasné všem z nás? Asi je, že jo? Jediná možnost, jak se domluvit s ožraným, je počkat, až bude střízlivý a pak si s ním řešte, co chcete. Ale když je opilý, stejně si to nebude ani pamatovat, ani s ním nic rozumného nevyřešíte. Jestli máte něco důležitého, počkejte, až vystřízlivý. Tečka, hotovo. Holky, zapamatovat, podtrhnout, tečku, za to vykřičník. Jo? Až vystřízlivý. Jo? Až vystřízlivý. Tak, a to samý s tím agresorem. Pokud potřebuju zmáknout agresora, tak první emoce, na který musím pracovat, je moje vlastní. Já se nesmím opít s ním. Jestli tam mám agresora a on po mně řve a ten člověk vlastně spadne na tu úroveň k němu. Kdo jste slyšeli takovou tu lidovou hlášku úplně šílenou? Na hrubý pytel hrubá záplata. Jak on k tobě, tak ty na něj.
No, to je skvělý nápad. Takže mám řvát na toho člověka na té odmašťovně. A já tě taky podřežu, počkej ty hajzle. To by bylo výborné, ale pak by bylo potřeba dalšího psychiatra na oba z nich. A tohle občas děláme v komunikaci. A pak se strašně divíme, odkud jsou ty rozbouřené emoce a ty všechny nezvládnuté stresové situace. První emoce, kterou musím zmáknout, je moje vlastní. Když to řeže se mnou, tak nemám žádnou sílu a energii, ztrácím tu osobní sílu, abych mohla pracovat s někým druhým. První, koho mám na starosti, jsem já. Aha. Jo. Tohle je moc dobrý podnět. Já jsem vůbec nezmínila jednu věc, jak je to s tím potlačením a nepotlačením. Tohle je klíčový, tohleto. Pojďte si představit jednoduchý model. Já to zkusím, co neumím říct, můžu vždycky ještě zatancovat. Jo? Takže, teď si představte, že jako stojím někde uprostřed. A když s tou emocí jdu ven, řekněme, cítím se naštvaná, jsem někde jako vsteklá, tak můžu se do toho pustit a jít jako aktivně s tou emocí ven. A ty jsi taky debil, a víš, co mi můžeš, a já už se ti tady na ty tvoje věci můžu vykašlat a tohle vždycky přijdeš a vždycky v pátek večer a vždycky další úkoly. Víš co, tak já se ti na tu práci. Tak takhle to vypadá, když s tou emocí jdu jakoby akčně ven. Není to špatný, je to rozhodně lepší než potlačovat, ale může se vám stát, že pokud to uděláte doma, nebude vám to fungovat, pokud to uděláte v práci, můžete o tu práci přijít, jo? Když tohle uděláte. Je to taková ta aktivní verze jdu s emocí ven. Prostě jsou situace, kdy si to ze společenských důvodů nemůžem úplně dovolit. No jo, jenže když zase z toho prostředka půjdu zpátky a tu emoci si v sobě jakoby podržím. Myslím si, že šéf je debil, ale neřeknu mu to, protože se to nedělá. Protože Ondrušková říkala, že to není dobrá verze, že bych přišla o práci. Tak teďka si vybudováváte rakovinu, žaludeční vředy a spoustu dalšího hnusu. To taky není dobrý řešení. Dobře, takže dopředu nesmím, dozadu nesmím, kam smím? Nahoru musím. Musím získat nadhled. Já musím nad tu emoci nahoru. Dokud jsem v tom ponořená, dokud jsem v té situaci, kde se mi to stalo, kde mi ta emoce vznikla, tak na úrovni, kde ten problém vznikl, tam ho v životě nevyřeším. Na téhle úrovni mám problém. Já potřebuji úroveň, kde se na to kouknu z vrchu. Všimněte si, přemýšlím nějaký, jo. Když se na cokoliv začnete dívat příliš zblízka, přestanete to vidět. Kdybychom se na Picassův obraz dívali takhle zblízka, tak to nedává žádný smysl. Na Moneta speciálně, že jo? To by byly tečky a kousky štětce. Když se podíváte hodně zblízka, tak jsou tam tečky a kousky štětce. Až když hodně odstoupíte, tak najednou z toho vyvstane ten obraz. A to je přesně to, co my potřebujeme udělat s emocí. My se potřebujeme dostat nad ní. V žádném případě nepotlačovat, to je rychlá cesta k rakovině. V žádném případě, pokud je to taková ta situace, že víte, že si to společensky nemůžete dovolit, nemůžete jít do té agrese. Třeba u choleriků by to mohla být vražda v afektu. Jo? Takže bacha na to akční projevení, protože třeba u některých dynamických typů by to akční projevení mohlo znamenat pár přes držku. Takže tam nechcem. Jo? Tam taky musíme být opatrní, co můžem a co nemůžem. Nejbezpečnější cesta je nahoru a to je ten nadhled a o tom vlastně mluvíme celou dobu. Každý z nás to nedělá, že jo? Obvykle já musím doma hořit energii za toho člověka, který stojí oproti mě a to fakt nebudu dělat nic pro mě toho, že se to budu kontrolovat, abych kontrolovala sebe, jeho a byla nad ním. A mně to přijde strašně těžké. Aha, tak já si tohle zapamatuju, tady další dotaz, já si to zapamatuju. Mně se zdá, že když to trošku přeženu, tak žádná sebekontrola vlastně není podstatná, protože je to většinou vyvolané tím, že někdo, kdo způsobuje náš stres, jedná třeba nějakým nonsense smyslu, myslí si, že je něco pravda a naším úkolem není se jakoby s tím spokojit nebo říct, že ten člověk prostě nemá pravdu. Naším úkolem je se toho člověka zeptat, jako v čem on vidí ten smysl, a tomu člověku třeba i samotnému jako dojde, že by se měl omluvit. A nebo my můžeme, potom se ho zeptáme, vidět, že opravdu jako nemá věci srovnaný a
Vidíme jasnou zelenou nebo červenou? Záleží, jasnou zelenou nebo červenou. Já na to zkusím zareagovat najednou. Kdyby to bylo tak, že bych se musela takzvaně kontrolovat, zkuste si prosím jenom vybavit pocit, který vám se stane okolo žaludku, když si jenom to pojmenujete. Jenom když si třeba řeknete, musím se kontrolovat. Cítíte, pokud jste na tohle to citliví, tak byste měli cítit, jak se vám to tadyhle někde stáhne. Už jenom přitom ta sebekontrola, jo, sebekázeň. Měli byste tadyhle cítit, že už to někde reaguje. Kdo to cítí docela jasně, zřetelně, že tady to reaguje? Jo? Ne všichni, ale zkuste si to hlídat a ono by vám tady tohle mohlo pomoct. Tadyhle někde to tělo krásně zareaguje ve chvíli, kdy jako my se musíme kontrolovat. A tady to kontrolovat je vlastně už toto. Já vlastně chci něco vyjádřit, nebo mám v sobě něco, co držím a nesmím to pustit. A kdybych měla to též zkoušet dělat za sebe a ještě nedej bože za druhýho, což ten druhej je v tom modrém poli, tak jsem v háji. Tak jsem úplně v háji. Já to prostě toho druhýho neukontroluju. Já mám spousty práce s tím, aby se mi to tady nesevřelo. Tedy, jak na to? Zkuste, když se dostanete do té vyhrocené situace, si najít různé mechanismy, nějaké formy sebezastavení. Klidně to může být jenom to, že jako si představíte, že jste na starodávném kazeťáku zmačkli takovou tu pauzu, na tu dvojčárku. Zkuste si v té situaci jenom zmačknout tu pauzu, nic víc, a jenom si pozorujte, co se vám stalo tady. Jakmile v nějaký ty situaci, kdy je třeba na vás někdo nepříjemný, nebo vám jenom přijde hnusný mail. No, můžete trénovat i u mailu, to je bezvadný. To, tam jako máte mraky času na reakci, tam nemusíte jet na první dobrou, pokud trénujete na živých lidech. Tak přece jenom tam už je to takový divočejší, že tam už ta situace jede. Ale mail je bezvadná záležitost, protože tam máte spoustu času si říct, ježiš, teď jsem to zvolala, teď jsem se naštvala znova. Jo. To je bezvadná záležitost na trénování. Hnusný maily jsou váš dar, to je coach zadarmo. Jo. Bezva. Sa spýtať, mi sa stáva pri krátkodobom strese, že mi vypne lymfatický systém. To znamená, nie som schopný nejak racionálne rozmýšľať. Stáva sa mi to pri pohovore napríklad, keď dostanem nepríjemnú otázku, z 25 som naučený na 25, ale stane 26, tak sa neviem dostať na tú situáciu. Neviem zvládnuť svoje, ako ten stres tvoje, svoje emócie a viem akurát odpovedať, že dobrá otázka. A pochváliť akoby tú protistranu. Tak, pretože vtedy sa dostávam akoby z toho sebavedomia strašne rýchlo do toho beznadeja, do tej slabosti. V podstate začnem rozmýšľať nad tým, že už v podstate som ten pohovor prehral. Pretože nie som na to... Keby som nebol v tej stresovej situácii, tak to je... Neviem sa dostať naspäť do toho sebavedomého stavu. Pojďme udělat něco, co toto propojí, ať vám to ulehčíme. Já jsem třeba na té metodě, co se vám chystám doporučit, jako odžila půl života a třeba většinu přednášek. Jo? Takže mi přijde, že je života schopná. Když nejsem na tom tak, abych jako se nějak dala nohy do lotosového květu, vznesla se a odletěla a byla v takovém nadhledu, že mám odpověď na každou otázku, což se mi může stát prakticky kdykoliv, tak můžu jít na půl cesty, což mě obrovsky pomůže. Já si můžu začít být vědoma toho, že se například cítím v beznaději. A moc doporučuji, byť se vám to teď bude zdát jako magořina, co vám řeknu, ale věřte tomu, že vám to za nějakou dobu obrovsky pomůže a uděláte z toho možná svého nejlepšího kamaráda z téhle metody. Normálně to těm lidem natvrdo řekněte. Za prvý, když trénuju lidi na prezentačních dovednostech, vždycky říkám tyhle metodě propíchnutí bubliny. Jo. Je, přátelé, já jsem se zasek, vůbec nevím, co je dál, blablabla, tím to překonal těch 20 vteřin, už je chycenej a jde dál. Ty jsi říkal, jako dobrý, to nebylo tak hrozný, pořád mluvil, nějak to klaplo. Nebo se stane něco, kdy ten člověk prostě to překlene. A věřte tomu, že já tuhle tu metodu používám i tam, kde jako takzvaně jde do tuhýho v práci. Jsem já Bůh, aby se mi stalo, že jako na žádnou otázku nezůstanu v úzkých? Dá se ode mě legitimně očekávat, že budu vědět všechno? No jistě, že nedá. Dá se ode mě očekávat, že nikdy v životě neudělám chybu? Dokonce i ve věcech, které jsem dřív už udělala dobře? Jistě, že můžu udělat chybu. To je tak lidské, až to není možné. To znamená pojmenovat to za prvé. Obrovsky vás to uvolní. Tak celá velká pravda o tom, že jsem v háji s nervama z toho pohovoru.
je venku, už to ví personalista, tedy už nemá na mě, co by horšího zjistil, teď už můžu jenom bodovat. Já už jsem to všem řekla, takže free, už nemusím nic skrývat, skrývat je náročný pro mozek. Všem jsem to napálila, že tady mám pokecanou klopu od rajské z včerejšího oběda, tady mám roztrhnutý punčocháče, tady to. Já to nadnáším, vidíte, že to extremizuju. Ale proč to dělám? Protože bych se chtěla kritizovat? Ne. Protože se potřebuju uvolnit, protože potřebuju přesměrovat veškerou svoji disponibilní energii na ty věci do toho červeného kruhu. A pokud ta rajská na klopě, kterou už nemůžu vyměnit, se dostala do modrého pole, tak musím s tím zbytkem uváčit, co můžu. To je tahle ta odpověď. A co děláte s tím, co máte? Co můžu dělat s tím, co mám? Jsem nervní jako prase při pohovoru? Není špatná metoda těm personalistům to říct. Oni to vědí. A já bych chtěla říct jenom zkušenost, že za první mám slabou dvou stran. Já jsem prošla strašně moc pohovorem až od 15 a v současné době pracuji jako HR a zároveň coach v jedné společnosti. Je to pravda. Ty lidi, ať už já nebo kdokoliv jiný na tom pohovoru pro toho personalistu nebo respektive pro mě, když tam přede mnou sedí ten člověk a něco neví, neumí, něco nezná, je nervózní, cokoliv, nic nepůsobí přirozeně a pro toho personalistu líp, než když se občas řekne, já se omlouvám, já jsem strašně nervózní, cokoliv a je to v pohodě. A ten chlap je, nebo ten člověk je v pohodě, já jsem s tím v pohodě. Ta dokonalost se tam absolutně neočekává od toho. Tak. Ale já si většinou popítám vodu a potom to tam nějak rozleje. Tak to je třeba i mezi klientama, jak mám aplikaci, kterou neumím ještě na tablety a na mobile a první, co jim řeknu, neumím to na tablety na mobile, protože vím, že ta tato otázka přijde postupem času a než abych se stresoval z toho, než že mi řekne, hele, ty to ještě neumíš na tablety na mobile dneska a máš to ve flashi, tak jim to řeknu, oni to stejně koupěj a co jim za to ale řeknu, já vám slibuju, že za půl roku vám přinesu novou aplikaci na nový technologii, na flashi, na tabletu. A směřu za tím, aby když získám od nich peníze za tu flashovku, tak vlastně, aby se mi mohl za půl roku nebo za rok přinést tu novou technologii. Tu novou technologii. Tomuhle se pracovně říká metoda vystřílení munice. Mám námitku, která může být vznesena a bude vznesena na 99%. Jo, a už to vím dopředu, protože to není první schůzka, ale 1050. A já už vím, že tohle to mi někdo ofláká o hlavu. Pokud ovšem, já nebudu první, kdo to vytáhne. Já chci být první, kdo to vytáhne, protože jak jinak to zní, když řeknu, teďka to neběží na tohle, ale uděláme to takhle a takhle. Oproti tomu, když jako budu to zamlžovat, jo. Já vím, že to neběží ještě na tom tabletu, ale tak, no tak máme spoustu zajímavých věcí. A máme ještě něco dalšího, no to je jasný, že až se ten člověk zeptá a běží vám. No vlastně, teď ještě jako úplně ne. Cítíte ten horor z toho? Já to přehrávám, abyste si to třeba vybavili, abyste si vybavili tu hrůzu, co se děje v tom člověku. Ale vzpomínáte, jak jsem říkala, že ta upřímnost je vlastně jako nejmoudřejší komunikační strategie. Teďka ne, že sem někdo na mě budete zítra ráno vymlouvat v práci, až to přijdete napálit těm šéfům. Nebo až budete, já nevím, tak jako doma upřímný, že mě vaši přátelé, přítelkyně, ten, s kým sdílíte domácnost, že mě přijde zmasakrovat. Opatrně na to. Ale ta podstata spočívá v tom, že my sami sebe obrovsky potřebujeme uvolnit. My potřebujeme se zbavit toho, co je jeden z dalších obrovských stresorů. Strach udělat chybu. Někdo z vás to tady řekl na začátku. My se bojíme neúspěchu. Padlo to tu. My máme děsný strach, aby jsme něco nezvorali. A tomuhle bych ráda ještě věnovala, zjistím, kolik mám času, no, tak akorát. Tomuhle bych ještě ráda věnovala nějakou minutku. Pokud jsme se bavili o tom, že máme obrovský strach z toho udělat věci, nebo jako pracovat s věcma, které jsou mimo naší kontrolu. To je prostě náš obrovský stresor. Něco je mimo moji kontrolu. Já si tam musím rozhodnout, co můžu, co nemůžu, co udělám, co neudělám. Nenechávám oranžové plochy, když můžu využít tušku a papír, udělám to. A další věc, která je stresor, je strach z dělání chyb. Tak otázka. Kdo se bojíte něco zvorat? Kdo z vás ještě studuje a vybaví si nějakou písemku? Jo? Jo? To je ono. To je ono.
v nás to vybudoval už školský systém. A teď ho nechci hanit, prostě konstatuju. Jo, to není o tom, aby jsme tady teďka na to plivali, to je prostě čiré konstatování. Chyba stupeň dolů, že jo. Už od malička jsme na tohle to byli nacvičený. Prostě tak to bylo zvykem. Pojďme to nekritizovat, pojďme to vzít jako holý fakt. My jsme se naučili, že chyby jsou špatně. Že když jsem přinesla dobrou známku, tak to bylo hodno, Hanička. A když to bylo, zase to tak často nebylo, tak to bylo aspoň no zaplať pambu. Jo, ať to teda máme, ať to máme srovnaný úplně. A když byla blbá známka, ty, počkej, bude zle. Běda tě, jak přineseš ještě jednou jedna minus, jo? Uvidíš, jak bude špatně. Za co bylo to minus? Opravdu, že jo, znáš to taky. No, za co bylo to minus? No, já nevím. Důležitá informace. My jsme se od malička naučili, že za ty chyby jsme jako více či méně jako trestaní. I třeba jenom tím, že ten člověk se na nás zamračil. A my na to jsme opravdu citliví, jako každý tvor je na to citlivý a ten člověk, jako ta živá lidská bytost, ona to fakt nemá ráda, tady tohleto. Jakmile ten člověk je trestanej za chybu, velice rychle se naučí, že mu to dělá tu emoci toho nepříjemná a bude se té emoci snažit vyhnout za každou cenu. A teď, my o tom dělání chyb si opravdu potřebujeme zastavit a chviličku pouvažovat. Víte, že to, čemu říkáme například chyba, je i vlastně samotná evoluce? To, že tady teďka stojíme, sedíme a klábosíme nějakým způsobem, je důsledek evoluční chyby, že někde při replikaci DNA došlo jednou za x, já nevím, třeba miliard pokusů, k nějakému tomu nepřesnému zreplikování. A napřed to byla třeba ploutev, pak to bylo křídlo a teď tomu říkáme ruka. A že si tu povídáme a já nevím, co všecko, to je taky důsledek chyby ve své podstatě vzato. Takže pojďme ty chyby zase tak neočerňovat. My máme někdy posledních pár set let paranoju z dělání chyb a já chápu, že když se někde chyb nakumuluje moc, tak je to průšvih, ale jakým způsobem se malé dítě naučí chodit nebo mluvit? No jak jinak, než že tam na ten zadeček spadne mockrát a kolikrát to trvá, než vůbec pochopíte. Víte, že ty maminky někdy dětem rozumí a vy máte pocit, že to dítě žvatlá a nerozumíte mu ani fň. Jo? Ale to dítě má super pocit. Ono ještě neví, že dělá něco špatně. Počkejte na takových 5, 6, 7 let, to už to bude moc dobře vědět. Jo? Že je to chyba, že je to špatně. To už přijde za chvíli i brzo diktát, jo? A už bude moc dobře vědět, že chyba stupeň dolů. Ale na začátku to dítě neví, když spadne na ten zadeček, že to je vlastně špatně. Takže se krásně naučí ty opravdu zásadní věci, chodit, mluvit a já nevím co všechno. A potom už nám to učení postupně jde hůř, protože my se dostaneme do toho stavu, že více a více bojíme něco zvorat. Ale víte, že třeba kdo je v oboru, který se hodně dynamicky rozvíjí, pokud v takovém oboru člověk přestane dělat chyby, tak to znamená, že ustrnul na té úrovni, kterou už umí. To není špatně, no tak prostě se tak rozhodl, to je v pořádku, to je jeho volba. Ale znamená to, že jestli ten člověk přestal dělat chyby, tak už netestuje nové věci. Jestli ještě trénuje nové věci, jestli ještě se pokouší jít v životě dál, no tak to automaticky znamená, jestli se pouštím do něčeho nového, to bych musela být Bůh, aby mi to šlo na první dobrou. Co komu z nás jde na první dobrou? Ale všimněte si, že lidi mají hysterii z toho udělat něco blbě. Já to vnímám třeba na učení se jazyků. Lidi se 7 let učí cizí jazyka, jsou tak vyhysterčený, aby někde neřekli nějakou gramatickou chybu, že radši nemluví. Jo. Zastaví je turista na IP Pavlova a chce vědět, kudy na Staromák a ten člověk radši řekne, že neumí, než aby udělal gramatickou chybu. Přitom ten člověk nečekal nic víc než To není těžký, že jo? Na to není potřeba 25 let francouzštiny. A přesto jsme vyhysterčení, abychom to neřekli špatně. A takový ten strach, že něco zvoráme, a tudíž budeme případně potrestaný i třeba jenom tím pocitem, že se na nás někdo zamračí. To je jeden z obrovských stresorů, protože my jsme více či méně závislí na mínění druhých. To znamená, chceme-li mít méně stresu a méně vzbouřených emocí ve svém životě, jedna ze zásadních věcí, nad kterou stojí za to uvařit si kafe a chvíli si popřemýšlet klidně i s tuškou a s papírem,
je to, do jaké míry jsme nebo nejsme závislí na tom, co si o nás druzí lidé myslí. Já tím teďka nemyslím, že máme začít být jako ať si každý myslí, co chce, co mi po nich je. To je jenom druhá verze. To je jakoby z toho jednoho extrému, kdy jsme říkali, prosím vás, mějte mě rádi, řekněte mi, že ta přednáška byla hezká, prosím vás, jinak já nebudu spát. Tak to je jeden extrém. A ten druhý extrém, mě je to jedna, mě na tom vůbec nezáleží, ať si každý dělá, co chce. To jsou dvě roviny, ale téže emoční úrovně. Jo, je to to samý, doufám, že je to z toho vidět. Ten člověk je emočně úplně na stejno. Akorát jednou tomu dá tu aktivní, jednou tu pasivní formu, ale je to furt to samý. My potřebujeme dát těm lidem ten prostor, aby oni měli právo myslet si, co oni cítějí, a nedělat je proto horší. To znamená, že někdo, kdyby si myslel, že jsem úplně blbá, tak není proto horší, jenom protože mě zrovna nemá rád. To je naprosto v pořádku, toho nedělá ani lepším, ale ani horším člověkem. Je to naprosto legitimní, je to tak v pořádku. A to, že si někdo myslí, že bych třeba byla úplně blbá, ale neudělá ani horší mě a neudělá mě to ani lepším. To znamená, ono se vlastně nic nezmění. Je tam pouze myšlenka, ale nic se nezmění. Tohle je důležitý moment, abychom se všichni učili. To je furt, tohle je celoživotní trénink, tohle nikdy nebudeme mít nikdo z nás hotový. Tohle se celý život, každý jeden den furt učíme znova. Jo, jak sprchování, každý den znova, nikdy nebudete mít hotovo. Furt. No. Já, mně už to stačí teďka do Vánoc. Tak to není. Tady tohleto, to uvědomění si vztahu sebe a druhých je dost zásadní. Kdybyste si s tímhle někdy chtěli pobojovat, napište si alespoň ty lidi, u kterých je to váš nejtěžší oříšek. U někoho to budou rodiče, u někoho to bude sourozenec, u někoho to bude životní partner. Na jehož názoru vám tak moc záleží, že my pak jakoby dáme otěže svého štěstí a té své vnitřní emoce do ruky někomu druhému. Často se to stává u toho životního partnera. Ty holky mají tendenci, ať on mě udělá šťastnou. Jo, teď by se měla zasnažit, když už mě má jednou doma. A já nejsem šťastná, protože on mi teďka neřekl nic hezkýho. Tak já budu napřed truchlit a pak vzteklit. Jo, chlapi, vy už moc dobře víte. Jo, je to blízko sebe, obojí je špatný, začíná to tichou domácností a někdy to tichou domácností i končí, ale obvykle se tam potom objeví ten výbuch té sopky, té nakumulované energie. Jak ona říká na otázku, co ti je? Nic. To už je signál, že je všechno špatně. Jo. Tam už se sbírá k tomu vnitřnímu útoku, tam už ta sopka jako vnitřně probublává, to už čadí dým a to už je jenom otázka času, než jako to půjde ven. Tak to se nervově nachystejte. Jo? Co se tam děje špatně? Že my svážem ten dobrý pocit ze sebe sama s tím, jestli ten druhý se třeba zrovna rozhodne jako dát mi pocit, že jsem milovaná, nebo mi nedat pocit, že jsem milovaná. A pokud má zrovna hodně věcí v práci a je rád, že dejchá a má na starosti zmáknutí svý vlastní emoce a já budu čekat, že jako ucmrdne dobrýho pocitu mě, že jsem jako milovaná a opečovávaná a on neucmrdne, tak já se taky můžu naštvat v tu chvíli. A teď jako co s tou emocí? Donutím ho, ať mě miluje! Těžký, že jo? A už jsme zase v háji a už tam jede ten stresor. Tohle je jedna z věcí, kterou se fakt musíme naučit. A jeden den jsem krásně pozorovala, jak se to takhle jako děje ve mně. Opravoval zářivku. Takových slov, co lítalo u nás doma vzduchem, to se jako málo kdy objeví v jeden moment, taková kumulace, navíc speciálně od něj. Jo. Ale když se mu nedaří něco opravit, tak to vím, že je krizová chvíle. A pamatuju si dobu, že takhle jednou spravoval na chatě elektriku a já musela utéct, protože jsem, přestože jsem viděla, že nejsem úplně blbá, když vidím, že se rýpe v elektrice, nadává do všech možných, že mu to nejde, tak jsem chápala, že to jako nesouvisí se mnou. Já jsem si to jako racionálně říct dokázala, ale mě to jako štvalo, já jsem chtěla slyšet jako miláčku, s tobou všechno v pořádku, akorát ta blbá elektrika! A on nějak neměl sílu mi tu první část říct, tam to bylo, nejte všichni pokaj! A ty jaký vypadni! Já jsem se neuměla odosobnit
A teď, jak řval u té zářivky, tak já jsem prožila jako moment euforie, kdy on nadával na všechny. A já jsem se tam šla stoupnout, abych si testovala ten žaludek, že jo? Protože to je dost důležitý trénovat. Musíte furt trénovat, tak já jsem si tam šla stoupnout do té kuchyně. To bylo jasný, že mi nějaká přiletí za chvíli. Jako nějaká poznámka, myslím. No. To zase takhle veselo doma nemáme, jo? Tak jsem tam testovala, co se stane s tím žaludkem a najednou jsem cítila, jako kdybych jako mluvila s lidma, jo, ten moment toho přepnutí na to rácio, to pojmenování. A bylo to, no jo, kolik kurev ještě padne. To je úplně v pořádku, opravuje žárovku. Úplně pohoda, já měla takový pocit, no řeknu vám, že tady ten posun mi trval 10 let. Mezi tou chatou a mezi tím to uplynulo jenom 10 let. No. Ale já měla ze sebe takovou radost, to je týden stará věc, já z toho jsem ještě pořád euforická. Jak jsem jako viděla, jak došlo k tomu přepnutí. A to je vlastně to něco, co my potřebujeme udělat. Jsme závislí velmi často na mínění druhých. Čekáme, že druzí nás buď udělají šťastnými, nebo jim dáváme tu moc udělat nás nešťastnými. A já jsem mu ukázala ty nový šaty a on mi na to řekl, A kdyby on udělal, tak budu šťastná. A když udělá, tak teď budu nešťastná. Tak a má to. Čí játra budou nešťastný z toho, že já jsem se rozhodla, že jsem nešťastná? Moje játra budou nešťastný. Můj žlučník bude nešťastný. Moje všechno já vevnitř, celé tělo bude nešťastný. My máme odpovědnost za své emoce. To je naše rozhodnutí, do jaké míry dáme druhým lidem nad sebou tu vládu. A abych vám to malinko usnadnila, tak mám pro vás rychlý, stručný, malý desatero, který jsem kdysi dávno dala sama sobě dohromady, abych měla materiál na sebe. Jenom to přečtu, řeknu k tomu pár vět, aby jsme to stihli přesně tak, jak máme, protože vím, že je ta osmá. A to je to moje soukromý desatero obrany proti stresu, který jsem si kdysi vyrobila a teďka jsem později zjistila, že ono by se to mohlo hodit i někomu jinému. Tak jdem na to. Prosím, neřešte problémy za všechny. No, bod číslo jedna. Teď se přiznejte, kdo máte občas tendenci řešit ty problémy světa? Za maminku, za tatínka, za šéfa, za kohokoliv. Kdo chcete, tak vám to rozpošlu. Můžeme se dohodnout, že třeba přes Honzu to pošlu někam? Dá se to někde vyvěsit? Ano, není problém. Jo, takže vezmu tu prezentaci tak, jak leží a běží, ať to nemusíte složitě fotit a prostě se to někam vyvěsí a tam si to stáhnete, pokud na to budete mít nervy. Jestli chcete ale fotit, tak klidně foťte, jo, problém to není. Jo, tam vidím, že kolega si říká, než bych to někde stahoval, tak to radši vyfotím, že jo. Klidně, kdo potřebujete, foťte. Neřešte problémy za všechny. A to, co tady padlo někde, mám pocit tady z té levé strany hned na začátku, neřešte prosím všechny problémy najednou. Od toho je tuška a papír. Napište si ty itineráře, o tom ještě budeme mluvit v jednom z dalších bodů. Napište si ten soupis, ať nemáte tendenci přehltit ten nešťastný frontální kortex, kde najednou zkoušíme řešit 528 podnětů. Hlava vám začne hlásit přehlceno a budete mít ten hnusný životní pocit. Zastavte to. Co dál? Zkusme nezabřednout do těch maličkostí. Vzpomínáte, jak jsem tady ukazovala, že když něčemu stojíme příliš blízko, ztratíme to vlastně vůbec ze zorného úhlu? To je ono. Kolik z nás se každý den patlá v kravinách? Jak velký budou ty věci ode dneška za 10 let? Víte, kdy mi tohle naplno došlo poprvé? Když jsem se rozčilovala jsem se nad jedním projektem, prostě staly se tam věci, byly nespravedlivý, byly nefér, byla jsem tam křivě obviněná, nepodařilo se mi prokázat, že to bylo jinak, přestože já jsem věděla, že to bylo jinak. Už to na mě zůstalo! Já jsem se tím trápila. No, utekly asi 3-4 roky a já jsem ty šanony k tomu projektu skartovávala, protože už jo, to feng shui, to se musí čas od času vyčistit, co už se uzavřelo, dejte pryč, ať je místo na nový. A já jsem skartovávala ty šanony s těma materiálama a udělala jsem něco, co se dělat nemá, ale ono mi to tentokrát pomohlo. Já jsem ty šanony otevřela. Víte, že se to nemá. Když jste se rozhodli to skartovat, už do té krabice s těma vytříděnýma věcma z toho oblečení nikdy nelezte. Jinak je zase začnete vytahovat zpátky do skříně.
Nikdy do toho nelezte. Na charitu, kamarádce, komukoliv, ale nelezte do toho, protože toto zase vytaháte postupně všechno a dáte jí dvě trička, jo? To je marnej boj. Takže do těch šanonů jsem vlezla a přesně v ten moment jsem si to uvědomila. Jak se mnou tenkrát rumplovaly ty emoce, jak jsem byla zuřivá, že mě někdo falešně si dovolil obvinit a teď co s tím jako mám dělat? A já to nemohla prokázat a já jsem z toho byla divživá. A teď jsem se dívala s odstupem těch 3 let, jak se zatím zavřela voda. Jak kvůli tomu chleba není levnější a já nemám na účtě ani víc, ani míň. Jo, prostě je to tak, jak to je. A Bůh ví, kde jsou ty lidi a kde jinde, jako jsem v tuhle chvíli. A jak jsme každý někde už na jiné straně země koule, jak to prostě neřešíme. Projekt se zavřel, šanony se skartovaly a je to pryč. A říkala jsem si, pane Bože, co kdybych dokázala tenhle ten vnitřní postoj, který jsem cítila po těch 3 letech, co kdybych ho dokázala cítit k těm současným projektům teď, když se stane něco obdobného. Ježíš, to by byla úleva. Kdybych dokázala tu emoci toho, ježíš, za 10 let se nad tím zavře voda, hele, kdo čte včerejší noviny, jo? Jo, včerejší noviny, nejstarší materiál na světě. Tohle je důležitý moment. Pro mě tohle odsloužilo tu práci, ten otevřený šanon, kdy mi to vybudilo tu emoci a já věděla, že už je stará, že už je pryč. Tak tohle je to. Jak ty věci budou velký vody dneška za 10 let? Věřte tomu, že asi nebudou. Tak to pojďme cítit už teď. Krásná metoda ta 4, tu mám strašně ráda. Povím vám k ní zase příběh, co se stal ne mně, ale paní, co jsem měla na coaching. Vyprávěla, že studovala před mnoha a mnoha a mnoha a mnoha lety na VŠE, ještě za úplně jiné doby. A tenkrát bylo detašované pracoviště v Černé ulici. Je to kousíček od Karláku, ono tam do dneška možná něco zůstalo, nevím. Chvíli tam byla za mě demografie. Nevím, co tam je třeba teďka, jestli tam něco je. A tahle paní vzpomínala, že když studovala tenkrát na VŠE, tak tam byla nějaká politická geografie nebo něco takového. No a to byla její úplně první zkouška na vysoké škole ekonomické a ona onemocněla a tenkrát to nebylo jak teďka, že se teda odhlásíte na ISISu. Když už jednou byli na té nástěnce někde zapsaný, tak jí by ten termín propad. To znamená, ona i když byla nemocná, nebyla pořádně naučená, což pro ní jako pro melancholika bylo absolutně maximálně stresující faktor. Jít nenaučená na zkoušku. Jo, to je horor. No jo, jenomže ona uvažovala přitom racionálně a říkala si, hele, tak půjdu to aspoň zkusit, ten termín by mi jinak stejně propadl, to znamená jako -1 pokus, tak teda aspoň půjdu a vyzkouším. A když přicházela, špatně jí bylo, nespala, ještě jí bylo špatně z té nemoci, nebyla pořádně připravená, první zkouška na vysoké škole. A když vlezla do té velký hnusný temný chodby, jak tam jsou, takový ty vošklivý v těch starých barákách, ta hnusná temná chodba, tam byly ty jiný bledý tváře čekající na tu stejnou zkoušku. A teď se rozrazily ty velikajzný vysoký dveře. Z nich běžel zoufalý student, za ním běžel profesor, to jméno se dá snadno zapamatovat, profesor Skokan. Takže student letěl ze dveří, za ním Skokan a házel po něm index, zatímco křičel. Jestli já tu budu, vy tu zkoušku nikdy neuděláte. A teď ona tam takhle stála perplex, úplně štajf, koukala na to a v tu chvíli se jí stalo tohle. Místo, aby se vystresovala ještě víc, tak se to tam nějak pospínalo a jí se strašně ulovila a říká si, tak co se mi může nejhoršího stát? Že poletím chodbou, za mnou můj index a za ním profesor Skokan. A budem se honit po chodbách. A to je všechno, to přežiju. A to bylo ono. A na to jsme nedošli ani ona, ani já. S tímhle přišel Carl Gustav Jung, který říkával, pojďte si zkusit vnitřně projít to nejhorší a zjistíte, že to, čeho my se vlastně podvědomně tajně bojíme, takový to nejhorší z nejhoršího, kolikrát ani není tak hrozný. Víte, kdy s tím pracuji nejvíc? Když přijdou třeba lidi z firmy, kde opravdu se děje něco, co se tam dít nemá, něco opravdu moc špatného, kdy třeba, řekněme, není tam třeba osvícený manažer, je tam ten druhý extrém, a
ten člověk třeba ty lidi opravdu jako terorizuje. A v tu chvíli, kdy oni to na mě půl kurzu sypou, a vy si to neumíte představit, ty co nám ještě dělá, ještě nám dělá tohle, a ještě tohle. A já vím, že to chvíli musím vydržet, že tam se musí upustit ten ventil, takže to tak jako sypou, co všechno se jim strašného děje. A v tu chvíli se ptám, dobře, hypoteticky, může se vám stát, že i kdybyste třeba nic nezvorali ve své práci, že vás z té práci stejně vyhodí? Může se to stát? Povězte mi vy. Může se stát, že i když jste nic nepokazili v práci, že vás stejně vyhodí? No jasně, že jo. A kdo myslíte, že ne, tak teďka doufám, že nejste moc zklamaný. A je to tak. Jo. Může se vám stát, že vás vyhodí, i když jste nic nezvorali? To znamená, buďte úplně klidný vůči tomu, když občas něco zvoráte, protože nejhorší, co se vám může stát, je, že vás vyhodí a to se vám může stát tak jako tak. Takže zase klid vůči těm chybám. Každý někdy nějakou udělá. Nepanikařte z toho až tolik a dokonce nepanikařte ani z toho někdy tomu šéfovi nějaký úkol nesplnit, pokud cítíte, že už se dostal do roviny vaší červené a cítíte, že chcete odpověď, tak tohle už ne, Kalašnikov nebude. Pokud cítíte, že je to červená, tak opravdu s klidem zkuste odpovědět, že ne, protože to, že budete vyhozený, se vám může stát tak jako tak. Naopak, to by měl být podnět k tomu uvažovat o tom dřív, než se vám to stane. Víte, jak se říká v osobním rozvoji? Kopejte studnu dřív, než budete potřebovat vodu. No, to je nejlepší strategie obrany proti nervům a stresům a já nevím co všecko. Už být nachystaný na tu nejhorší variantu a pak jste klidný. Ve vyjednávání se říká, jestli nemáš odvahu na ty vyjednávačce všechno projet, tak tam nelez. Musím být vnitřně nachystaná na to všechno prohrát, protože pokud se o něco moc bojím, tak schopný manipulátor na to okamžitě dojde a to bude přesně to místo, kam zaútočí. Jestli já jdu s nějakým tajným, jako všecko můžu dohadovat, ale nesmí se dojít na to, že tady je ta moje bolest, tak schopný manipulátor na ní dojde během mrknutí oka a uvaří mě na ní. Takže pokud nejsem připravená všechno ztratit, tak nemám co dělat na těžkým zlým vyjednávání, protože tam si mě namažou na chleba. To bude zlý. Udělala. Opravdu tu zkoušku udělala, ale víte co? Ona vyprávěla, ten příběh byl ještě dlouhý, ona potom vyprávěla i to, jak se tam tenkrát dovtípila a jako my jsme tam rozebírali takový ty neuroteorie, co ten mozek dělá. A ona říkala, že přímo v sobě cítila takovej ten pocit toho, jak se jí jakoby rozkrývaly ty věci, které byly zablokované. Když přijížděla tou tramvají, tak měla ty bloky, tak se nervovala. Já jsem spojená na to. Ježiš, víte kde? Jo? Tak byla celá vynervovaná a jak tohle zažila, tak jako kdyby z toho někdo sundaval ty závoje a jí se to začínalo rozkrývat, protože ty zablokované neuronální spoje se jako odblokovávaly. Prostě poklesla hladina jednoho toho neurotransmiteru, který blokuje ty nervové přenosy. A jak ho tam bylo míň, tak oni se zase začali ty neurony dobře propojovat zpátky a došlo k takovému tomu, jo, já už jsem si vzpomněl. Tak to je moment, kdy hladina toho norepinefrinu, to je jeden z těch neurotransmiterů, ona poklesne a ty obvody se vám zase dobře propojí. Takový to, když si nemůžete vzpomenout, když nejvíc chcete, tak se na to prosím vás vykašlete, ta hladina vám spadne dolů a jak se na to vykašlete, tak se vám to zase zpátky nahodí. To je takový ten okamžik, kdy to vzdáte a v tu chvíli vás napadne řešení. Jo? A tak já si vzpomenu pak, já mu to jméno řeknu za hodinu a teď vás napadne. Tak to je ono, za to mohl ten norepinefrin. Tahle metoda je vlastně založená na něčem velice podobném. Pětka. Jednoduchý. Zjistěte si fakta. Napadlo vás někdy, kolik lidí se bojí věcí, které mají statisticky menší šanci, že se stanou, než že do vás uhodí blesk? Spoustu lidí se bojí věcí, které mají opravdu pravděpodobnost nastání mnohem menší, než to, že vás čirou náhodou trefí za bouřky blesk. Jakou dává smysl se z tohohle nervovat? To byste se nesměli ani nadechnout, protože i přitom vám může zaskočit. A můžete se udusit aj po vás. Vlastně člověk, kdyby se nechal ovládnout tímhle, tak se zblázní. Zjistěte si fakta. Víte, že šance, že vás sežere žralok v moři, je opravdu ještě menší, než právě to, že vás trefí blesk? Ale já jsem slyšela moc krát lidi, tam já nejedu, v Austrálii jsou žraloci.
To je spoustu jiných věcí, kterých bychom se měli bát víc. Zjistíme si fakta, spoustu věcí jsou opravdový chiméry a spousty věcí se bojíme naprosto zbytečně. Jakmile se začneme dostatečně ptát, zjistíme, že spoustu věcí není k bání, není to ke strachu. Minulost, to je ta šestka. Jak je něco minulost? Zavřela se nad tím voda, nemá smysl brečet nad tím rozlitým mlíkem. Minulost je beton, který zatvrdl. Spoustu lidí říká, ale víš co, analýza minulosti, to je důležitý, protože já se nad tím musím zamyslet, abych nezopakoval stejnou chybu. Což jo, to je pravda, na tom není nic špatného, ale pojďme přemýšlet společně. Kdo z vás by řekl, že je docela slušný řidič? Ne třeba úplně špičkový, ale aspoň docela slušný. Tak a teď se vás řidičů zeptám. Jak bezpečná by byla jízda, kdybyste 80% času čučeli do zpětného zrcátka? Kam je potřeba čumět víc? Tam? Do toho zrcátka? Nebo dopředu? No asi víc času dopředu, že jo? A občas si zkontrolujeme to zpětné zrcátko, když ho potřebujeme. Tedy když potřebuju, tak tu analýzu minulosti rozhodně můžu udělat, to, co je za mnou nechaný. Ale nemůžu tam čumět 90, 80, 90% času. Všimněte si, že někteří lidé to dělají a ani neví, že to dělají. Prostě se hrabou v tom, co se jim třeba dřív nepovedlo, trápí se tím, třeba z toho mají silný blok a teď je to opravdu žere a teď ten člověk má strach jít do podobného třeba projektu, do podobné věci, protože on už ví, že mu to třikrát zkrachovalo, ale po čtvrtý to může být něco úplně jiného. Jo, poučit se z chyb bezvadná věc, ale hlavně ne tak, že řeknu, mně se to nepovedlo, tak já už do takových věcí nejdu a já si tady sednu do rožičku a tam si počkám, až umřu. Aspoň nic neskazím. To je hororoidní scénář. Řešit příliš minulost je průšvih. No jo, jenže řešit příliš budoucnost, to je ta sedmička, to je to samý. Koukat dopředu je něco úplně jiného, než snažit se vypřemýšlet každý možný budoucí okamžik. Zkuste si zase představit, ty paralely s tím řízením jsou takový užitečný, až to zrovna používám já, co? Ale mně se to líbí, mně se to hodí, tak je používám ráda. Když za noci pojedete do Brna, vy vidíte, když jste tady někde u Průhonic, jak to vypadá u Ostrovačic? Těžko, že jo? To ani kdybyste byli bystrozraký, tak tam nedohlídnete. Třeba speciálně v noci, když jedete, tak vidíte tak maximálně na vzdálenost, kam vám ty světla dosvítí. A až se posunete o 20 metrů dál, tak uvidíte zase o dalších 20 metrů dál, kam dosvítí ty světlomety. A když pojedete dlouho, tak se nakonec do toho Brna z té Prahy dostanete. A možná třeba i úplně bezvadně a bez úhony. Ale pokud budeme se snažit všichni jako dokouknout až do toho Brna, no tak to v životě nevyrazíme. A to je vlastně smysl té sedmičky. Ani hlupák si na dvoudenní výlet nebere zásoby na doživotí. To je prostě potřeba trošku zvážit. Jo? To je ono. Tak, a když už tohle máme jasný, udělejte si plán. Tuška a papír. Nebudu vás tím otravovat, už jste to ode mě dneska slyšeli milionkrát a jednou. Jenom tím chci ukázat, že jakmile máte na papíru někde sepsaný nějaký akční postup, zkuste si vybavit, co se vám zase stane s žaludkem. Když máte takový ten průšvih, nějaký opravdu mega průšvih, nepříjemný projekt, něco jste zvorali, něco jste zapomněli, prokrastinovali jste, ještě jste neměli přednášku od Petra Ludviga a teď se vám to celý sype a teď víte, že je to v háji, protože ta zkouška už je příliš brzo nebo projekt má příliš krátký termín dokončení. Co s tím v tu chvíli máme dělat? Napište si plán. Já vím, že když jsem v úzkých, což teďka jak je sezóna, tak já jsem v úzkých skoro každý druhý den, takže sedím a píšu, co teď, co potom, co udělám, někdy si píšu i to, co neudělám. Vstaň, si píšu jako první úkol. Vstaň v 7. Nevracej se do postele, je hned druhý úkol. Projdi koupelnou, to pořád zvládám. Nevracej se do postele, 4. úkol. Když pracuji doma, víte, jak je to nebezpečný? Tam v té posteli bylo teplo, tam venku, to není úplně takový. Jo. Udělej si plán, pokud ho nemám, tak abych měla šanci. Uvař si kafe nebo čaj. Jo. Pak jeden z úkolů tam bude, nebrouzdej na internetu. To je taky důležitý vědět. Jo. Vrať se zpátky k práci. To tam v průběhu prokládám. To pomáhá. Jo. Jakmile na to narazím,
Vím, že vypínám všecko, co jsem mezi tím pozapínala a vracím se k práci. Pomáhá. Akční plán je zázrak. Vnitřně vás nastartuje a dá vám takovou tu bojovou energii, kterou potřebujete speciálně, pokud hodně prokrastinujete, tak se to hodí. To je to udělat si plán. A ta devítka je začít. Když už jste si to dobře naplánovali, nejlepší způsob, jak začít, je začít.